Poprosila bych, aby se Jana Ulsbergerová je knihárna, která v našem řízeném rozhovoru bude mít dvě takové kumulované funkce. Ona bude rodič, ale víceméně bude učitel preventista. Takže ona vám zprostředkuje tak, jak to cítí ona ze své pozice. Takže Jana knihárna. Anička Slámečková bude za dítě, což je dítě, tak je dítě. Je zletilá už. Tu nejmladší, ano, tu nejmladší generaci, která tady od nás je. Pak dva policisty, praporčík bakalář Petr Šaradin a praporčík Jana Mertlová, obvodní oddělení Policie České republiky Sokolov město. Pak Hanička Trefilová, OSPOD, sociální pracovnice Sokolov a magistra Romana Duroňová, učitelka, preventistka, poradenská. Míša a já jsme ty, kteří vám to dneska zprostředkujeme, ten rozhovor a dokument v síti. Tak. Ve snímku jste viděli tři 12-leté děti. Oni si ale na to hráli. Oni vypadali, že jim je 12, prošli castingem, byli to normálně zletilí děvčata, jako tady naše Anička, Míša, Týna a Niky, a na internetu hledali nové kamarády a místo toho si ale je našli virtuální predátoři. Celovečerní dokument, který natočil Vít Klusák v síti, odkryl, co se děje vlastně v těch dětských pokojících na sociálních sítích. Dokument odkryl, že děti na internetu se nemusí cítit v bezpečí a také nejsou v bezpečí. Vít Klusák, než to natočil, tak měl k dispozici statistiku, která je docela hrozivá. 41% dětí zažilo, že jim někdo poslal pornografické fotografie. 15% dětí se setkalo s tím, že před nimi někdo masturboval prostřednictvím Skypeu. Děvčata, která si hrála na ty 12-leté, tak tuto pozici hráli 10 dní. Za 10 dní je na tom Skypeu oslovilo 2458 mužů. Z toho bylo pouze 20 žen. Viděli jste a asi jste si to i načetli, jakým stylem ti muži okamžitě reagovali po spuštění z toho Skypeu a po zjištění a načtení profilu těch 12-letých dívek. Zeptám se vás, je to nový fenomén teď, této aktuální doby, to, co se děje ve virtuálním prostředí s našimi dětmi, 12-letými, 15 a níž, 12, je to podle vás fenoménem? Je to fenomén, Romčo? Dobrý den. Já si úplně nemyslím, že to je fenomén téhle doby, nebo jenom jedné doby, ale určitě se teďko s vícero používáním té komunikační technologie s tímhle budeme setkávat víc a víc. A popravdě my jako školy s tím budeme mít větší a větší problémy. Takže myslím, že tohle by byla otázka možná spíš na rodiče. Já jsem sice rodič, ale malý holky a doufám, že to fenomén té doby teda potom do té doby už nebude, ale asi se s tím budou muset všichni poprat. Nebude to jednoduchý. Jani, tvoje reakce, prosím tě. My, když jsme se bavili o síti, tak tam byly dvě takové věci. Fenomén, už to trvá dlouho, já si dokonce pamatuju s Romanou, někdy před 30 roky, kdy jsem tady pracovala ještě v Krušných horách, tak už to začalo a měli jsme i přednášky, prostě bylo to... Já nevím dokonce, jestli se nedělal výzkum tady, jako u nás, jestli policie v tom nejela, v tom projektu nějak. Takže to je, ale ta druhá věc je, že my jsme třeba na školách řešili, jestli vezmeme ty děti my, na ten film, to je ta druhá věc. Další věc je mobilní telefony, které vlastně do toho jdou, to je to třetí téma, o kterém se můžeme bavit. A já jako rodič si myslím, že je to moje věc, toho rodiče, a nemyslím si, že by škola měla nést odpovědnost za to,
a nějakým způsobem řešit. Ona může třeba asi pomoct, anebo ukázat, kam má jako kdo jít, ale jestliže to dítě je na Facebooku, od kdy tam může být, když se od 13, tak to se musím pohlídat jako rodič já. A my jsme tady to řešili s rodičema a měli jsme tam setkání, bavili jsme se jenom o mobilech a oni třeba vůbec nevěděli, že je možný, že tam budu mít nějaký rodičovský zámek, že budu mít nějaký program, kdy to dítě se na něco přihlásí a mně se to ukáže, když to bude stránka nevhodná. Takže možná i by to chtělo nějakou osvětu mezi rodiči. Tohle bych se potom taky přidržela určitě. Děkuju. Myslím si, že když se zeptám policie a uslyší ode mě otázku, jestli je tohle, to, co se teď natočilo, pro ně fenoménem, kolegové. Tak ještě jednou dobrý den. Tak za nás, za policii, ten film není až takový šok, protože my tu realitu vlastně už žijeme, řešíme další dobu, protože tady to teďko vlastně viděla veřejnost a udělali se nějakým způsobem učitelé, teďko budeme mluvit o tom, jak je to teda vhodné pro děti, obrázek a některé to opravdu šokovalo. Já neříkám, vůbec netvrdím za sebe, že to je v pořádku a že to jako je běžná věc, ale tím chci říct, že my bohužel tuto tu realitu už víme další dobu a proto já třeba jako rodič, protože já mám doba 12-letou slečnu, si myslím, jak to řekla tady moc dobře vlastně kolegyně, že opravdu ty rodiče by si sami měli určit, jestli to dítě kontrolovat. Já jsem třeba zvolila to, že máme rodičovskou kontrolu nad tím, jak je třeba dcera na tabletu, nebo vůbec jako mluvíme o sociálních sítích, když toho teda já třeba nejsem příznivce. Ale zase jsme jí to řekli. Není to tak, že by měla pocit, že je vlastně všechno v pořádku, že my nevíme, co ona dělá. Že tady ta kontrola je, ale zase prostě už my i máme možnost se podívat kdykoliv a ona je o tom informovaná. Takže je to na tom, jak ona prostě se bude chovat a to též si myslím, že jakoby každý z těch rodičů si má říct s tím, že by měli být informovaní jak rodiče, to určitě pravdou je těžké, ale zase co my jsme zatím měli zkušenost, a o tom také ví, že když jsme třeba chtěli rodiče informovat, tak často je problém, aby vůbec byl zájem, aby třeba jsme to volili po třídních schůzkách. Stávalo se i to, že prostě ty rodiče si nenajdou čas, je to pro ně něco navíc. Takže rádi bychom třeba i nějakou prevenci určitě i těm rodičům dali, předali nějaké informace, ale zatím teda ten zájem nebyl až tak velký. Jasně, rozumím. Já se zeptám Aničky. Aničko, prosím tě, přijdou ti dnešní rodiče vůči vám, jakoby těm mladším, té mladší generaci, vůbec počítačově gramotní? No, ono jako, je to dost, jako záleží na té rodině a taky podle mě i na tom, jestli je to jako rodina z města nebo z vesnice, protože třeba kdybych se podívala na rodiče dětí, se kterýma jsem jako vyrůstala na vesnici, tak ty rozhodně jsou na tom jako dost špatně s tou počítačovou gramotností. A třeba i moje teta, která má jakoby malýho kluka, vůbec nemá ponětí o tom, k čemu on jakoby má ve skutečnosti přístup. A jako ta nevědomost je úplně jakoby ten kámen úrazu tady. No. Ještě zůstaň, já s tebou povedu takový rozhovor chvilku. Prosím tě, slyšela jsi tady, že vlastně ten rodič se by se pokusil udělat nějaký systém ochrany na tom počítači. Jak dlouho by ti to trvalo, aby si ten systém ochrany překonala? Velice krátce asi. Jako. Vytvořila bych si asi úplně jako nový účet a jako dá se to obejít prostě x různýma způsoby. Když vlastně by si se vrátila zpátky, tak máš nějaké zkušenosti, pohybuješ se v tom prostředí sociálních sítí, máš nějaké vrstevníky, tak když se na to podíváš a zadumala by si se, jo, tak vlastně co je to, co to dítě láká na tom? Víš, jako, co je to, co si řekneš, jdu do toho? No asi jako ten svět těch úplně otevřených možností, ta možnost, že prostě potkáš kohokoliv a
jako to může strašně ovlivnit tvůj život. Vlastně je na tom i vybudovaných spoustu jako aplikací teď momentálně, kde jako vyloženě ta aplikace se jmenuje mluvte, jako nevím, jak se to řekne přesně česky, ale jako by mluvte k cizincům, bavte se s cizinci, protože jakoby ty vstoupíš do světa, kde můžeš se prostě bavit s někým, kdo je na druhé straně světa a on ti může říkat, jako už ve třetí zprávě už ti píše, jak ti vezme na dovolenou, jak prostě otevírá ti to strašně moc možností prostě, no, a to je to, co tě jako láká. Jo, takže se ti v zásadě jako ten začátek je takovej, že prostě do toho světa vstoupíš, z mýho úhlu pohledu, já jsem tady za rodiče dneska, jo. Takže z mýho úhlu pohledu, já nejsem tak vyděšená nějakým fenoménem v síti, mě to neděsí vůbec. Pro mě situace jako toho světa na internetu je prostě, je to paralelní svět. V tom paralelním světě je možný se pohybovat bezpečně i nebezpečně, úplně stejně jako v běžném světě. A ty nástroje ochrany, který si člověk vybuduje jako dospělej, i jako to dítě, jsou prostě jako různý. A tak, jak budu pracovat se svým dítětem ve smyslu, jako tamhle jde po parku uchylák a když má na sobě kabát a jinak je nahej a vystavuje bimbasa, tak dej nohy na ramena a zdrhej a nic se ho neptej, jo. Tak to je úplně základní rovina, kterou ten rodič vlastně nějak jako nastavuje to svoje dítě a v tom prostředí virtuálním, podle mýho názoru, to není jiný. Nějaký názor na to máš? No, tam jde spíš o to, že jako to dítě to nečeká, že jo. Ty, když jdeš po té ulici, tak už jako ho vidí, že jako nějaký divnej, jo. Jenomže takhle, když jako si s ním jenom píšeš a posláš ty zprávy, ty to vůbec nemůžeš číst, tu situaci. Nemůžeš jako čekat, že mu zavoláš a co on tam jako bude dělat, že jo, prostě. Navážu na Aničku, mám doma 16-letou dceru a ta mi na to řekla, je mami, proč tam ty děti lezou je, a cituju, je to pro ně fascinující mluvit, když mluvím se 40-letým mužem ve věku mého otce, protože on mě chápe, neodsuzuje a mluví se mnou o takových věcech. Táta se mnou o tom nikdy mluvit nebude, znám ho, já se ho bojím. A navážu znova na Aničku, nebo když se ten, my to známe, mě taky nepřekvapil ten dokument vůbec. Vůbec. Moji kolegové, učitelé byli z toho úplně rozložený, mě to nepřekvapilo, protože to pro nás, nebo pro mě bývalou policistku a pro kolegy, to není žádný fenomén. My už to tady řešíme minimálně 10-15 let. To, že na to rodiče nereagujou, je jejich soutěž, akorát teď to zase nikdo jakoby natočil, dal tomu ten glejt a prostě teď se to jakoby řeší. Proto to někteří nazývají fenoménem, pro nás bezpečnostní složky v žádném případě. Ale co jsem chtěla říct, je tam obrovský problém v tom, že ty seš, nabodneš se do nějaké takovéhle aplikace a teď se ti ozve ten protějšek, chlap, a jde okamžitě na věc. Okamžitě. Ty holky v těch 10 dnech viděly tolik mužských přirození, kolik podle mě, já nevím, nemůžou vidět během 5 let, jo, nebo prostě nějaký normální doby. Tam nebylo to, že by jako ahoj, já jsem Franta a budeme si povídat o koníčkách, protože na tvým profilu jsem viděl tohle a tohle. Oni jdou okamžitě na věc. Hani, co vy jako sociální pracovník? No já musím říct jednu věc, že teda v první řadě se to netýká děvčat od 12 let výše. Bohužel ty děvčata zrají mnohem dříve, posouvá se ta hranice. Dneska není výjimkou, že se to týká 8-9 letý holčičky. A když mluvím o těch holčičkách, tak musím se podívat i z té roviny jako rodiče, protože jsem taky máma. A je to taky o tom, že my jako rodiče svoje děti pořád vnímáme jako děti. My se odmítáme smířit s tím, že ty děti dospívají, že se mění jejich potřeby, že už to není o panenkách a o těchto těch věcech, ale že už prostě chtějí poznávat jiný svět a že zvolí občas velice, velice nevhodnou formu. To je jedna věc. Druhá věc je, že my jsme dospělí lidi a velice často řešíme konfliktní situace. A vemte si to, když jste v konfliktní situaci,
a vy jako učitelé jste v ní velice často. A teď se máte postavit tomu rodiči, který je autoritativní, který na vás určitým způsobem působí a vy se mu máte postavit a říct mu, ne, takhle to nebude. Je to strašně těžký. Ten moment, ten okamžik, kdy vy musíte začít prosazovat nějakým způsobem svůj názor nebo svoji myšlenku, tak ten okamžik je rozhodující. A tady se bavíme o děvčatech, která většinou hledají nějaký zážitek, nějaký dobrodružství, něco chtějí prožít, chtějí být správným, in, být světový, prostě nějakým takovýmhle způsobem i vyniknout. A teď tady mají takovejhle dominantní typ, který se jim jakoby postaví a ten jí řekne ukaž. A teď ona je najednou v tom okamžiku, kdy má říct to ne. A hodně, hodně děvčat by v ten moment, že funguje přirozený stůl, že jo, tak by řeklo ne, ale ono prostě v tu chvíli nenajde tu odvahu říct to ne a radši se podvolí. Protože v ten daný moment je to pro ní přijatelnější, pohodlnější, jednodušší, nevím, jak to nazvat. Ale faktem je, že těch děvčat je čím dál tím víc, čím dál tím mladší a ty predátoři jsou čím dál tím agresivnější. A dalším problémem je to, že opravdu, a to musím říct i, že i já jako rodič, protože holky se smějou, protože mě znají, já jsem prostě technický antitalent, jsem na to prostě normální debil, který musí opravdu to delet. Takže to si myslím, že je strašně, strašně důležitá věc taky být teda v téhle ty věci gramotnej, protože pro mě prostě chytrý telefon je, to je strašná záležitost. No a nemyslím si, že jsem na tom zdaleka sama. A ty děti dneska, je to až neuvěřitelný, když prostě je vidíte a vidíte mámu s kočárkem a tam je prostě roční mimino a už to tam cvaká. Jo. Tak asi tak. A jinak jako ten OSPOD, ten se s tím bohužel setkává velice, velice často a jsme u těch výslechů a opravdu jsou to někdy neuvěřitelné situace. A v téhle tý souvislosti mě napadá jedna věc, že velice často ten podnět přichází třeba i právě od vás učitelů. A je mezi váma spousta strašně šikovných učitelů, kteří si dokážou získat důvěru svých žáků, respektive žákyň. A ty žákyně, když najednou jim prostě nějaká ta situace přeroste přes hlavu, tak je to takový ten přirozený stud, že málo kdy jdou za mámou, protože tak, jak rodič vnímá to svoje dítě a nechce přiznat tu sexualitu toho dítěte, tak dítě zrovna tak svýho rodiče přijímá a nechce vědět, že ten rodič má taky nějaký sexuální potřeby. Rodiče jsou asexuální, že? Takže on potom hledá nějakou vlastně duši, který by to svoje bebičko, to svoje trápeníčko, komu by se svěřil. A velice často to bývá učitelka. Děkuju. Zeptám se. Z toho dokumentu vyplynulo, že ti predátoři cílí na 12-leté děti a mladší. Proč tomu tak je? Proč si nenajdou holčinu, teda když už chtějí dívku, proč nenajdou holčinu, která už prostě je sexuálně vyvinutější a není to ještě žena, ale je to pořád ještě jakoby dívka. Proč, Aničko, to takhle je? Co myslíš? No, já si myslím, že vlastně podle mě je to něco, co jakoby je jim umožněno až jakoby v té době těch sociálních sítí a toho internetu, že dřív jakoby to podle mě normálního chlapa ani nenapadlo. Jakože by ten mozek by mu tam ani jako nedošel. Jakože vůbec jakoby tímhle způsobem dívat na 12-letou holku, ale je to prostě něco novýho. Je to prostě posunování té hranice tý zábavy a tý roztaženosti až jakoby do takový míry, že vlastně, no a tohle mu prostě umožňuje
je to prostě něco novýho, je to pro něj strašně zajímavý, proto si myslím, jako, že si to tak vybírají. Je to, no. Jako já do toho zase, jako neštírám slova, ti to zrovna, chtěla jsi to říct zrovna, než to Ne, já si myslím, že jsou víc ovlivnitelní, protože holka, která je 16, 17, tak má ve svém životě jasno a nepotřebuje něco od nějakého takového uchyláka. Kdežto tahle ta malá holka jednak má autoritu přece jenom toho dospělého, takže se občas bojí říct mu ne, když on na ní nalíhá. A pak taky zatím oni většinou slibujou, že něco a něco za něco, takže mnohdy, tak, a oni následně vyhrožují, takže oni vlastně se dostanou do toho začarovaného kruhu, kdežto když ta velká holka, když pošle někam nějakou fotku, tak se prostě nezhroutí, když on tu fotku pošle někam. Když on řekne, že ji pošle rodičům, tak ona se nebude vraždit, já nevím, co nebude dělat, kdežto ta malá jo. Ta se prostě bude se bát toho, že se to dostane k rodičům a do školy a různě, takže ta nedokáže odhadnout ty reální dopady toho jeho jednání, takže jsou víc ovlivnitelní jednoznačně, proto oni si na ně troufnou. Zaznělo pár věcí, které myslím, pojďme do nich. Jo. Jedna byla výzvová pro učitele. To bylo od paní Treflovy, to bylo úplně suprový, v tu chvíli mě to naskočilo. To bylo to, kdy ona říká, že to dítě vlastně se bojí říct ne autoritě, jo? Že se bojí říct ne autoritě. A to je pro učitele výzva jako prase. Prostě, co se stane, když tobě ve škole on řekne ne, nějakým způsobem, to je jedno jakým, jo? Ty třeba řekneš, ty připrav si pracovní sešit, jo? Nebo něco takhle úderného. A on ti řekne ne. Jo? Tak. A teď jde o to, co se stane. Že vlastně ten nácvik toho jako říct ne autoritě s tím, že autorita se opětovně chová bezpečně, to si rozmyslí, protože na to se budu ptát tebe, Jano, jak to nastavovat, když se autorita, víš, jakoby, když ti žák řekne ne, jakým způsobem s tím pracovat, jo? Další otázka ke kolegům z policie. Já si vybavuju ještě, když jsem se problematikou ne touto, ale obecně kriminalitou zabývala, že ten vlastně sexuální predátor, který útočil na děti, který jsme jako by pod tím názvem pedofil, takhle se s ním pracovalo, tak v zásadě je to jedna z kriminálního jednání, který prošlo docela velkým vývojem, že než začala být takhle rozšířená ta síť, ta internetová, tak se vlastně jednalo o osamělýho hráče, který neměl žádný velký kámoše, sám lovil někde a byl dost opuštěný. A jak byl dost opuštěný, tak byl taky dost na okraji společnosti. Prostě lovit 12-letý děti bylo obecně fuj, každý to věděl, že je to fuj, a nikdo s ním jako nezdílel to, že by to mohlo být prima. Ten fenomén toho, že se propojíte přes tu sociální síť, je takovej, že vlastně najednou, tady u toho trestního činu, to najednou začalo mít úplně jako jinou dimenzi, kdy policie začala pozorovat nevídáno, že vlastně to není už osamělej hráč, osamělej predátor, který vlastně je jako vyloučený ze společnosti. A v takových těch filmech vždycky dostal v kriminále přes držku, ne od těch ostatních, který jsou jenom vrazi, tak to tam zjednali ten pořádek. Ale že najednou vlastně, jak to může sdílet s těma ostatníma, tak se to stává normou. Takže nejsem sám. On to má tak i Karel, má to tak i Lojza, má to tak i Petr, má to tak i Božena. Takže jsou to vlastně dvě roviny, kdy jedna rovina je, co vede ty lidi k tomu, aby jako lezli po síti a tam vyhledávali takovýhle potěr a ten tam otravovali. A druhá ta rovina je, co vede potěr k tomu, aby v tu rozhodující základní chvíli, jo, budu se chtít s někým, teda jako něco si povídat tam a teď on hned začne bimbas. A víš, co mě vede k tomu, že neřeknu, no, jdi s bimbasem jinam, jo, a překliknu si někam, kde tolik bimbasů není. Jo? Takže to tady jako zaznělo úplně ze všech těch stran. Jano, prosím tě, říct ne autoritě. Jak učitel může naučit dítě, pak Romana to též, jak učitel může naučit dítě, aby mu bezpečně říkalo ne a nebál se té autority? Protože vy rodiče neovlivníte, jo? To si tady můžeme krásně říkat 50krát, že rodič to může blé, no to je nám jedno. Ale učitel, jak to může učitel naučit dítě, aby mohlo říkat ne tak, aby si hned nedělala, fuj je to. Učitel se musí nejdřív naučit dýchat. Učitel to musí rozdýchat a nesmí nic dělat. Takže třeba příklad z poslední doby, deváťáci letošní, bylo to
Barča, to je pojem, to na knihárně uslyšíte víckrát, takže Barča třeba, já vstupuju do třídy a ptám se, jak se máte, můžu pro vás něco udělat, a Barča mi řekne, no, jsem se měla tady docela dobře, tak by byla ráda, aby to zůstalo. Tak, takhle, hovoříme spolu. A teď my nějak pracujeme v těch hodinách spolu, já jsem říkala, ty Baru, dneska tady neviděla jsem žádný výkon, pojď to tam dopsat taky k tabuli, nebyla ona, ne. Byla jsem překvapená, taková jako vykulená, dýchala jsem a prostě ne, tak ne, nechala jsem to být, byla jsem ticho, prostě jsem byla ticho. A ona mi tam potom, jí to došlo, že to jako úplně nebylo dobrý, takže mi tam třeba po 5 minutách začala něco vyprávět. Já jsem říkala, ne, Baru, právě už ne, to dneska ne, dneska už jsme to zavřeli a dneska ne. No a bylo, a už se mi to nikdy nestalo prostě jako u ní a vím, že se mi to nikdy nestane. Takže já si myslím, že důležitý je dýchat. Když nevíš, a uč. Když nevíš, co, uč. Ale hlavně nic neříkej. A já když to trošku odlehčím, tak je to asi tak. Mám kolegyni, řešili jsme v šatně něco, dělali bugr v šatnách. Já jsem lítla do jedné šatny, ona lítla do druhé šatny a teď jsme to tam nějak spacifikovali. A ona mi říká, to je tak super, nám to tak šlo, my jsme úplně stejný. A já jsem říkala, no ani ne, právě víš, jako, protože ona tam přišla do té šatny a říká, prosím tě, co ty tady děláš, teď si tady sundat to, a proč, máš tu bundu, kde ji máš na zemi, si ji zvedni, vem si to na sebe, tam máš tu tašku, co vy tady děláte, proč do pošťuchu, a ty to jako jelo. A já jsem, a nějak jako dostala teda ven a nějak se tam uklidnilo a já jsem přišla jenom do té šatny a říkám, jdi domů. No a oni šli domů. V tom je ten rozdíl. Prostě proč? Jo? To, no, takže dýchat a moc nemluvit a ono to nějak půjde. A my to třeba, protože jsem národkář, tak u nás třeba využívám ty různé techniky, které vlastně používáme v rámci třídnických hodin. A tam si to můžeme nacvičit, protože tím, že jsem součástí, tak tam to jakoby cvičíme, ale pravdou je, že je to vždycky o podstatě toho učitele, no, protože ne každý to ne prostě dá. A přesně kdyby nejednali a možná jenom dýchali a nedělali nic, jak říká metoda záměrného blbce Richard Brown, tak prostě to je asi jako úplně nejlepší, co člověk může v tu chvíli udělat, protože pak se roztáčí kolo to, který oni chtějí a to vlastně jim o to jde, že jo. To ne. Ale pravdou je, že bych asi taky jednala takhle, mně se to teda většinou nestává, nebo nestalo, ale zdá se mi to jako dobrý ten. Ono je to totiž tak, že my jim říkáme ne, to je furt ne, teď my vlastně mluvíme furt v negacích, jako nedělej to, nebuď tam, neobtěžuj, nedělej. A když to řekne on, jako proč by to nemohl říct to dítě, ježišmarja, je tam nacpeme. Já jsem vždycky říkala, že je dáváme do židličkového lágru už od 6 let, není to pravda, už od školky, to znamená od 3 let, když je chytrý a nebo dlouho studuje třeba jako já, tak ve 26 let, jo, až 23 let studuje a furt mu někdo říká ne, no tak si to vyzkoušej. Necháme to. Jako, a když řekne ne, tak co se stane, že jo, je, asi není hůř úplně. Prostě dejchej. Já se zase vrátím zpátky, dovolte, zase zpátky k té problematice. Míša tady uvedla, že existuje jedna rovina těch pachatelů, kteří dneska díky těm sociálním sítím využívají to, že si takhle, já jsem, nejenom já, ale myslím si, že hlavně policisté, odborníci, kteří mají tuto problematiku kyberprostoru jakoby hlavní náplní jejich práce, tak mi říkali, to by si se divila, kolik existuje tajných, jakoby latentních platform těch lidí, kteří si zacílí na tajtlety 12-letý, 13-letý, kteří ještě ten názor a svoje hranice nemají v tomhletom. A jak oni si dokážou sdělovat a navzájem vyměňovat to, ty informace, hele, tady se mi povedlo navázat vztah jakoby přes internet s holkou, povedlo se mi, nepovedlo se mi, dejte si pozor, chlapi, tadyhle na to, policajti tadyhle to hlídají a oni, no to neuvěřitelné věci, co se v tom kyberprostoru prostě děje, protože, jak říkala Míša,
pro ně to je neuvěřitelný nástroj, že oni nejsou vyčleněný tak, jak dřív bejvávali, že jo, že prostě byli opravdu ty jedinci, individualisti, ale jsou dneska prostě jakoby opravdu jakoby řízený a sdělují si, vyměňují si ty informace a ví, jak na to mají jít, jak to mají obejít. Zeptám se kolegu od policie, Petře, prosím tě, odkud se dozvídáte ze školního prostředí, že se něco děje? Obrací se na vás máma, táta, hele, my máme problém s naší Barčou, která chodí na základní školu, nebo se ozývají školy přímo, máme problém, nevíme si rady, přijďte nám říct, jestli už je to váš problém, nebo vaše parketa, nebo ještě my tady ve škole. Vzhledem k tomu, že tu spolupráci s těma školama tady máme na výborný úrovni v Sokolově, tak většinou ty prvotní informace jdou z té školy, anebo přijdou vždycky blízký osoby té dané oběti. Nikdy to nejsou rodiče. Nikdy to nejsou rodiče, protože, jak už tady holky říkali, a řeknu to i já sám, když to vidím doma, tak ty děcka si prostě zalezou do pokojíčku, jsou na telefonech, na počítačích a je úplně jedno, jestli člověk věnuje nebo ne, ale prostě se dostanou do nějakého věku, kdy s námi komunikovat nechtějí, nebo ta komunikace je na minimální úrovni a pak hledají útěk nebo zpřízněný duše na tom internetu. Protože já, když jsem byl mladší, že tak člověk sportoval, ta digitalizace nebyla taková a ta doba tomu jde hodně moc naproti, ale i my sami. Když si každý z nás uvědomíme, jakoby, jak si chceme ulehčit práci různýma aplikacemi, já nevím, ať je to dálkový topení přes telefon, protože už jsme zlenivěli. Zlenivěli jsme a také to dopadá. Jo, a když se vrátím k té komunikaci ohledně těch, já to říkám svým slovem, úchyláci, tak dřív ano, oni někoho zbali na ulici, že ho někdo někde ukázal přirozeně z nějakého kabátu, tím to haslo. Maximálně došlo k nějakému znásilnění. Dneska? Proč by? Je to tak? Proč by někdo dneska někam měl chodit, když pěkně z teplýho pokoje si tam může, já nevím, udělat dobře přes počítač, že? A pak bohužel, když se nějaká ta holčina chytne. Já ještě z toho vyplynulo možná teď na Míšu. 3-5% jsou prý pedofilové, ty, co se tam jakoby takhle ozývají. Z toho ty ostatní a ta většina jsou prý psychosociálně normální. Co to je? To vám hned vysvětlím. Prostě za běžné situace, která by nastala běžná situace, to znamená, nebylo by to lákadlo až tak velké, tak nevykazuje tenhle ten typ chování. To znamená, že v základní rovině nepreferuje to dítě jako sexuálního partnera. Oni ho ani jako sexuálního partnera nepoužívají, oni používají jako sexuální objekt, to každá ženská dobře ví, jak to vypadá, když někdo používá jako sexuální objekt, chlapi mají se ještě co učit. A ono to tady zaznělo už, ona to, Anička říkala, to je tou roztažeností. Jak už vlastně nevíš, co bys, jo, když už nevíš, co bys, tak prostě vyhledáváš, jako ten dokument v síti, já jsem ho neviděla. A neviděla jsem ho záměrně, protože zaprvé mě to ani jak váš extra nepřekvapovalo, ale druhá věc je, že když jdete dál, tak ta rovina vás jako, tohle není nic, co by mě ohromovalo. Protože ten velký biznis, který je, ten sexuální biznis, je v úplně jiných rovinách. Prostě ty extra lidi, kteří mají velký prachy a už samou roztažeností, jak říkala, nevědějí, co by, tak si kupujou filmy, kde se dějou ještě daleko pěknější věci. Takže on už, proč? Protože už nedokáže stimulovat ten mozek k tomu, aby ho něco zaujalo. Má prachu jak sraček, má prostě všechno, úplně to má bod jak živa a už není nic, co by tě stimulovalo, protože jediná cesta k vlastnímu jakoby, ovládání sebe je střídmost. A když tu střídmost porušíš a všechno si dopřeješ, tak ti to přestává stimulovat. A tak už jenom hledáš, jako víš, už jenom hledáš, co by to mohlo být. Nemohli bychom tady se dívat na video, když se stačí se podívat úplně na běžnou produkci filmů. Jako dokud ten člověk jako neměl takovej, tak tolik podnětů, tak si v kině ona mu řekla, ach, on jí řekl, miluji tě. Ty vole, a stačilo to 3/4 populaci k tomu, aby byla úplně rozjařená. Jo?
ale vzhledem k tomu, jak se do toho audiovizuálního díla dostává furt víc a i do literatury. Dneska nebudeš číst žádnou knížku, kde je aspoň 15 mrtvol a každá ta mrtvola musí být rozčtvrcená a kočičí střeva tam musí viset po stromech, aby to vůbec někdo četl. Tedy si vytváříš rezistenci a potřebuješ víc a víc a víc a víc k tomu, aby si dosáhl základní hranice uspokojení. No a potom, když tenhle ty moc nemají prachy, když si tady hledají s nějakýma holčičkama na veřejný síti, si tam povídají. A ty, co ty prachy mají, se pohybují v jiných rovinách, ty si nepovídají s dětma na sítích, ty si vyloženě kupují ten produkt a na to je navázaná gigantická trestná činnost, to je to lovení těch dětí a všechno možný a to je, jsme jako v úplně jiném příběhu. Ale tam je ještě jedna věc a to je, a to se zeptám dítěte, ten ta žena a její moc, žena sama, má velkou moc v tom světě mužů. Zase na chvilku odhlídnu tady od dokumentu v síti. A vím, že se občas bavíme o tom, že vlastně to v současné době není pro mladou ženu nějaký jako extra problém vystupovat jako společnice někoho, když tam třeba nebude tam ten sexuální podtext, ale že vlastně s tím dokáže jako zacházet tak, že na tom bude vydělávat nějaký peníze. Tak ono jako už třeba na Instagramu, jako že lidi si z toho dělají i srandu, ale už je to i takový jako životní styl, který jako určitý ženy fakt jako vyhledávají, což je jakoby ta společnice, která vlastně tváří, jako tráví ten čas s tím mužem, který jako má peníze, že jo, prostě a v jakýkoliv podobě, ať už s ním teda tráví ten čas. A on jí za to kupuje prostě, co ona chce, někam ji vezme, posílají ty peníze a jako fakt jako opravdu i jako znám lidi, co to takhle jako mají, takže jako, no, to je takový taky nový fenomén teď. Zmínila jsem to proto, že se pohybujeme na obou spektrech, jo? My se nepohybujeme jenom tam prostě ubohý dítě, který otec jeho je, stojí za prd a matka za dva prdy a tak ona, nevím, jak se dostala teda k netu, ale dobře, tak ve škole asi, tak při hodinách počítačových, tak je na internetu, jo? A tam i nějaký týpek se s ní seznamuje a ona buď to ze zvědavosti, anebo já nevím z čeho, do toho jde, jo? To znamená, to je jedna skupina, kterou máme, jedna skupina. A to je skupina, u které teda bavme se o tom, přesně jak to už zaznělo hned na začátku, bavme se o tom, jak k této skupině vyslat signál, že se dá říct ne autoritě, která je na druhé straně, anebo ještě se zeptám dítěte, co jsi dělala ve 12 letech na počítači? Já jsem ve 12 letech na počítači hrála hru Duháček. To byla taková přírodovědná hra a tam jsem do různých lesních biomů zařazovala takové jako rostliny. A učila jsem se jako rodová druhová jména a potom jsem sbírala body a když jsem dosáhla 100%, tak jsem to poslala, ty výsledky se posílala, myslím, na ministerstvo školství a potom jsem mohla něco vyhrát. Takže, no, mám takovou zkušenost. Co jsi dělala na počítači ve 14? No, tak ve 14 letech to už jsem jako měla Instagram, to pak jako samozřejmě, protože to je prostě ten peer pressure, prostě všichni mají Instagram, tak nemít Instagram jako prostě ztráta sociálního statusu v dnešní době, že jo, ale no je to takový jako představení těch sítí, ale nic dramatického, jako nějaký zprávy se spolužákama, třídní fond, co koupíme a tady to jako. Jo, prosím tě, a teď jako řekněme, že totiž já u toho dokumentu v síti, jo, podle mě jedna z věcí, která je vysílaná do té veřejnosti, prostě je to, že ty ženy, které tam vystupovaly jako děti, tam vystupovaly jako, že prostě oni vlastně neřekli ne, ale neřekli ne jako cíleně. Že my vlastně nevíme, kolik jich řekne ne hned jako z kraje. Víš, jako, jo? Hele, teď to bude hodně otevřená taková otázka a můžeš na ní odpovědět i úhybem, jo? V které fázi, kdyby on začal nabízet bimbase, bys to stopla nebo pokračovala? Okamžitě. Já jsem na to úplně strašně alergická, takže jako... Ale oni jako nezačnou nabízet, oni ti jako rovno pošlou tu fotku, oni se tě ani nepředstaví, ani ti jako nic neřeknou, oni ti jako pošlou tu fotku, pošlou ti video, pošlou ti jich 5 a pak jako hodí to tam a jako co ty uděláš, prostě sledují to jako hru, takže jako nejlepší je prostě ty lidi jako blokovat rovnou. To znamená, že když si vemeš ty, popisovala si, že ve 12 si tam jela duháčka a ve 14 si se začala zapojovat do sociálních sítí. To znamená, jako člověku, který primárně nevyhledává tady ten segment, je těžký, aby ti začal někdo takovýhleho něco nabízet? Jak často se ti to stává? Mně se to stává tak třeba možná tak 10 až 15 lidí týdně, s tím, že jako se mi to děje na Instagramu, což je jako místo, který
je úplně, jako, není to žádný Tinder nebo prostě nějaká taková aplikace, že jo? Tinder. Dobrý, to si nevšimne, je to, no mé, jdem. On se jako diví, jo, ale Anička, já jí říkám, že to je náš specialista na přítomnost, takže když fakt něco potřebujete vědět, tak jdete za Aničkou, ví přesně a ví, co je Tinder. Já bych se musel do toho asi vložil. Já si asi sednu tam. Protože já jsem teď asi zjistil, že jsem úplně jako totálně. Myslím si, jako, že nejsem úplně o moc starší jako než vy. Ale zjistil jsem, že jsem totálně prostě to se technicky polici, úplně... To se policistům děje, z toho si nic neděle. Jako. Víš co, to se ti může stát z toho normálně. To neboj se, to normálně rozdejcháš. Hele. Jako já nejsem jako z oddělení IT. Jo. U policie, to jako určitě, ale když se na to budu dívat z pohledu rodiče, jsem jako totálně úplně prostě své právě. Proto se i na to ptám, že jsme jakoby v rovině, kdy tam máš, kdy máš dítě, který primárně nebude vyhledávat tenhle, nebude aktivní. A slyšeli jste to číslo, jo? Stává se mi to 15krát do týdne. No a hlavně jako na tom je nejdivnější, že se mi to stává na Instagramu, kde já prostě primárně mám jako vyhledávám si hashtagy jako cestování, já nevím, prostě pečení, tady ty jako strašně, jako tady ty témata a potom tam na mě nějaký Ali Muhammad mi posílá tady tyhle obrázky, no. Takže jako... No. Takže jako... Můžu já ještě? Teď mě napadla rovnou otázka, protože my jsme tady s ní už řešili to, že... by to měla být úloha těch rodičů, ale mnohdy ty rodiče hází na školu úplně všechno, takže ideální stav je, že oni ho tam v 6, v 7 letech přivedou, v 18 by si ho vyzvedli, vychovaný, naučený a tak jako se všem všudy a v úschovně, ano, a běda, jak to uděláš blbě. Když něco bude mít problém, tak jdi si za ním, že tati to jako říkala. Tak jestli rodiče s tebou o tom mluvili, protože mě to tam chybí. Jo, protože já nevím, jestli oni čekají, že při IT v 5. třídě oni se jako něco naučí takového. A tak jestli s tebou rodiče mluvili o tom, jak se chovat na internetu a jak vůbec s tím internetem zacházet. Jako já si určitě myslím, že mi přišly nějaké jako výstrahy, různě jako z těch směrů těch jako autorit v průběhu mého života nějak. Ale myslím, že blíž to se mnou nikdo nerozebíral. Ale myslím si taky, že jako jsem to nepotřebovala. Že tím, jak vlastně v téhle době, kdy ten digitální svět zabírá třeba půlku toho světa, ve kterým žijeme, že jo? Třeba my mladí, trávíš na tom mobilu 8 hodin denně, že jo? Tak prostě jako... Takže jako si na to člověk opravdu jako přijde sám v dnešní době, že jako fakt si nemyslím, že kdyby mi někdo, komu je prostě 50, říkal jako tohle nedělej, je to strašně nebezpečný, hrozně se ti toho stane. Tak jakože si myslím, že je fakt, jakože si na to člověk přijde sám, no, v dnešní době. Že to moc nepomáhá z té strany těch rodičů. Zeptám se teď trošičku jinak. Když se s tím jako učitelé setkáte a to dítě za váma přijde. Asi bych chtěla, abyste si odnesli taky to, že něco máte udělat, protože pro policii to bude potom později jako důkazní materiál. Já bych strašně ráda, abyste si zapamatovali taková pravidla, která jsou ta nejdůležitější pro to, aby ta policie potom následně mohla s něčím pracovat, kromě samotné výpovědi té oběti a potom toho sexuálního predátora. Jani, co má ten učitel alespoň minimálně znát o tom, že je dítě napadené nějakým sexuálním predátorem, co má udělat, když přijde nešťastný rodič nebo se ti dítě svěří, co má důkazního pro vás nechat tak, aby to bylo všechno v pořádku i pro vás, jako abyste toho měli co nejvíc, protože se právě dělá ten opak. Všechno smáš, fuj, je to fuj, jak říká Míša, všechno smáš, jo. Dej to pryč a už tím nikdy nic neto. Jestliže je to rozlezlý a netýká se to jedné oběti, týká se to daleko obrovského, většího počtu dětí najednou, kam ty sexuální predátoři cílí, co si mají nechat, co mají učitelé vědět v té první fázi, pokud se dozví a to dítě se vám otevře, nebo mluvíte s tím rodičem, pokud to takhle je dobře jakoby nastaveno. Tak určitě by bylo dobře, aby
opravdu se komunikace nemazala, jestli je to v silách rodičů nějakým způsobem zálohovat, nebo i s tím, co nejdřív přijít k nám na policii. My máme teda poměrně nově, říkáme to v řádu let, oddělení, které se vyloženě zabývá vlastně tady tu IT kriminalitu, za to jsme strašně rádi, protože teď, jak jsme s Petrem se tady usmívali, tak opravdu nemáme to všechno běžní policisti tak maličko, jako vlastně tady to naše oddělení. Takže určitě je dobře vymazat, zálohovat, nějak vlastně jako rodič udržet sem a nereagovat okamžitě a vlastně v podstatě vyděsit toho predátora. Opravdu ty reakce těch rodičů někdy bývají těžký, protože my jsme třeba tatínka, který vlastně takovou věc přišel oznámit a když to přišel k nám řešit, tak říkal, že opravdu neudržel tak ty emoce, když zjistil tu komunikaci, která se děje, že prostě vzteky rozfláká telefon té své dceři, jo? Že prostě opravdu to je pochopitelné, prostě prožíval to, protože si žil v tom, že moje holčička ne, takhle by to prostě určitě se nemohlo stát u nás doma a přesto se to opravdu u kohokoliv stát může. Takže určitě nemazat, přijít na policii a pak už s tím, které my budeme dělat vše pro to, aby teda se věc řešila a zajistíme tady tu komunikaci, a to bude naše oddělení pracovat. Jani? Můžu se zeptat, my bychom asi potřebovali úplně přesnou informaci, co máme dělat. Když to dítě nepřijde za rodičema, oni na to nepřijdou a přijde za mnou. Já jsem ten typ, který jde okamžitě rovnou za váma. To, ale teď kam? Komu a kam? Třeba ty naše zkušenosti, které by máme s některými odděleními, nevím, jak to máte vy tady, asi dobrý, že? Ale třeba my u nás v Praze, jo, jestli není fakt nějaká přímá cesta, kde vím, že se prostě o to okamžitě postarají, můžu já to jako učitel udělat, nebo to musím nejdřív řešit s rodičema? Tohle mě zajímá, prostě aby to bylo úplně jako jasný a neprůstřelný, aby prostě nikde nevznikla chyba žádná. Tak pokud dojde k tomu, že teda vy to chcete ve škole řešit, tak stejně ty rodiče musí být minimálně informovaní o tom, že třeba budete s dítětem vlastně, nebo že voláte policii, že se bude něco řešit a když my, ať už se týká šikany čehokoliv, tady to řešíme na našich školách, tak vždycky musíme informovat rodiče. A samozřejmě potom jsou výslechy, když vlastně si dítě třeba vezeme na oddělení, tak vždycky je to tak, že musí tady být s námi i sociální pracovnice a být u výslechu, když není rodič. Nelze tou cestou, jakoby, že najdou policii a jdeme dítě k výslechu a budeme okamžitě řešit, i když vy tam budete za školu, tak tímhle způsobem nejde. Buď tam musí být rodič a je informovaný o tom, že dítě je na policii, anebo teda opravdu vlastně paní sociální pracovnice. Tomu rozumím. A já mám zahraju scénku ze zborovny, jo? To tak může vypadat. Takže učitelka přijde, úplnou nějakou náhodou se dostane k tomu, že ví. A přijde do zborovny a je to. Podívejte se na to. Víte, co se stalo? Podívejte se na to. Já teď nevím, co mám dělat. Ježišmarja, kam já mám volat? Co mám? A teď si představte, že jste tam vy. Takhle jí položíte ruku na rameno a řekněte, ty teď, Milado, udělej. A co byste jí poradila? Ty teď udělej. Přesně tohle. Jste majster, to je odvážnej teď, to byla dobře hozená jako kuralička. Jak by řekne na majíčku, jak se vám představovala do povedna. Jo, těžký, jak měl ty slova. Tak určitě teda opravdu, pokud by to byl takovýhle problém, že to dítě se svěří s tímhle s tím a paní učitelka je vyděšená, tak opravdu zavolá to policii, už potom budeme řešit, že tu závažnost jak dál. A to volám prostě 158, nebo kam volám? 158, my teda fungujeme tak, že vlastně školy mají i přímo k nám na oddělení vlastně linku, kde je nepřetržitá služba, kde vlastně to potom ještě rychlejší. Mává. Já mám ještě to, Janičko, já ti do toho ještě skočím. To taky Janička. Řekneme, tak jo, obě dvě Janičky. Já vám do toho ještě skočím. Ideální stav, jaký by měl být? Jo, to je tamhle, aha. Mám nějakého chytrýho odborníka. Ideální stav, jak by to mělo být?
Ve škole máte člověka, který je na to vyškolený, je to preventista. To je ona. To je ona a to. Mě prosím vás nevolejte. Takže já jsem ta Učajo Milada. Já jsem Milada, jo? A přicházím do tý zborovny. Těžko říct, jestli zrovna za touhle Miladou by se nějaký to dítě šla by si za mnou. Ne, nešla právě. Oni by vůbec za tě loušli, jo? Ale dobře, takže teď za to. Tak si řekněme, že nejseš úplně takhle přiklepaná Milada, no ale dobře, jo? Tak něco si ty si něco zjistila. Tak, přicházíš do tý zborovny, jo? A teď říkám, a teď nám jde přesně o to krok za krokem, jo? Takže teď jsem v té zborovně. A tady tenhle ten metodik A, metodik B, jo? Potřebujou říct, mazeně, nejdřív asi řeknou dýchej. A teď jde o to, co jí řeknou dál. Já jsem to moc připodobnila, ale jsem již, abychom si tomu jako rozměl se sednu nebo, jo? A tak. Takže teď, tak. Teď nám jde o to. Tak. Řekni mi, já jsem to právě chtěla hodit na Janí tady. Jo. A to je přesně ono. Tyhle... Ne, já to mám úplně jasný. U nás všechno jde a přes ředitele školy. Nic se neděje bez ředitele školy. Musí být informovaný. On vlastně nakonec odpovídá úplně za všechno a roztáčí. Takže roztáčí to kolo. Takže... Ne, tam bude Jani. Jani tam bude Jani. Vezme Miladu na záda tak. A jde za Řídou. Takže já jsem v tišně. Říkám, stalo se mi oba, bla. Jo, tak a teď. Říkám to tobě. Ano. A ty se mnou... Já to dám ještě raz, jo? Takže, jsem já ten učitelka, jdu do té zborovny, přijdu za tebou... Za Romanou, za Janou. Oba školní metodici prevence. Přijdu za tebou. Pro učitele poznámka. Jakmile máš na pozici školního metodika prevence někoho, za kým oni nechoděj, ne ty děti, ty učitele, vyměň ho. Vyměň. Jo? Tak, dobrý. Takže jdou za ním. To není tak těžký o vyměň. Těžší je vyměň ty děti, ale metodika prevence. Jdou za ním. A protože u těchto poradenských rolí, které jsou takový, jako že to tam můžeš do toho jmenovat v zásadě, koho chceš, tak tam je klíčový to, aby ten člověk měl talent. Protože když má talent, tak už ho pak necháš vyškolit. Nejde to obráceně, jakože ho necháš vyškolit a pak budeš čekat, až na něj dosedne talent. Talent na nikoho nedosedne, jo? Prostě když ten člověk je nesympatický tomu sboru, tak oni za ním nebudou chodit a nebudou za ním chodit zejména proto, když on jim k ničemu není. Kdyby jim pořád byla hotová jenom dobrou radou, jo, tak no, dobrých rad mám plnej pytel, jo? Takže jdou za ní a tamhle v případě metodika A, metodik A říká, jdu s ním k řediteli, nebo jak to teda pobíhá? Jak to teda pobíhá u tebe? Přímo konkrétně u tebe tak. Konkrétně u mě, zrovna tady to, protože tady neresuscitujete, jako tam, když se stane to, že do 10 vteřin to já nezvládnu a nepůjdu to hned hlásit, tak se nic nestane, protože ono už se to stalo, že jo? Už se to proběhlo, už se to dobřeší a už to řeší někdo jiný než já. Teď jde o to, jakým způsobem se to předá. Takže u nás to tak je a já, jestli se stalo možná jednou za 9 let, co tam učím, že tam paní ředitelka nebyla, že tam třeba nebyla v 7 večer i, jo, takže u nás je to naprosto jasný. Takže já jdu za ředitelem a společně potom řešíme dál. Domčo? Já myslím, že to je standardní postup tohle. Jednak víc hlav víc ví, takže myslím si, že Miladovi stejně se vyřešila, protože byla emocí a nedokáže s nima pracovat. Jo. A potom, a samozřejmě ředitel školy ví ty zákonní kompetence, které prostě my jako škola máme nebo nemáme. My bychom je samozřejmě měli vidět jako metodici taky. No a pak společně, protože my tu máme zavedeno, každá škola má svoje policisty, takže buď bychom volali, protože víme, koho máme, a nebo máme policisty mládežníky, takže bychom se spojili potom s nima. Teď poprosím, abyste dávali pozor, vy odborní specialisti. Kdy ta škola, teď už v pozici toho ředitele, s čím na vás a s čím na vás? S čím na sociálku, s čím na policistu? Takže já se musím především vyjádřit k této debatě, která teďko tady probíhala o tom, kdo, komu a jak. Úplně mě vyděsila Romana, když řekla víc hlav, víc ví. Šílený. Protože v tomhletom případě je to teda fakt jako
strašná věc. Musíme si uvědomit, do jak citlivý roviny toho dítěte pro Boha zasahujeme. Co všechno to může přinést teď, co může všechno to přinést pro to dítě do budoucna. A jedna, diskrétnost, protože už jenom to, že to dítě se dokázalo na tu učitelku obrátit, už jenom to, že se dokázalo s takhle citlivou věcí svěřit, už jenom to, že teda emocionálně bylo dohnaný k tomu, že má potřebu se svěřit, tak je evidentní, že mu to prostě přerůstá přes hlavu a že neví kudy kam. Že prostě volí tu cestu nejmenšího odporu. To je to, co jsem říkala předtím. Ono se strašně těžko dítě svěřuje matce a otci. No otci už vůbec ne, děvče, že jo, to vůbec. Protože to je fakt jako citlivý. Takže tohle to ne, pro Boha. Víš se, proč ne? Protože řvete tu. Já opravdu Jenom Romana chce něco. Co když je to milej otec? Jo, co je taky na síti? Tomu se normálně svěříš. No jasný. Ale já než zase dám slovo paní Trefilo, protože ona to znovu, jak je nomen omen trefila, jo? Znovu to trefila. Tak to je ono, že jak říkala vlastně, že se tomu otci ta holka nebude svěřovat. Protože jsou to přesně v určitou chvíli. No, oni některé věci, i když budeme genderově tak korektní, že vlastně úplně zapomeneme, kdo jsme, jo, tak zejména v oblasti té sexuality je to trochu divný, když kluk jde, musí jít za matkou, než aby to pořešil s tátou, jo, protože prostě určitý věci jsou takový, jako taky, když ta rodina je efektivní, tak ta ženská to velmi často klukovi řekne, s tím za mnou ne, jdi za tátou. A u holek je to stejný. Holka s plnou věcma prostě nepůjde za tátou a jednak proto, že řve některej, ale i kdyby jako neřval, tak prostě nepůjdeš některé věci vyprávět chlapovi. Jo, prostě nepůjdeš. No. A i ten kluk, když to pak musí vyprávět té matce, tak potom z toho máme celou řadu nepěkných poradenských záležitostí. Jo? Takže tam je to vlastně bezpečnější, když kluk má nějaký tohle, povídá tátovi, holka povídá mámě. Ale zpátky se vrátíme ještě. Vy určitě ještě něco řeknete, protože tam to bylo super. Já ještě maličkost, víc ví, by nebylo myšleno, takže přijem do zborovny a řeknu ty, hele, Vomáčko, má nějaký problém. Ne, ředitel školy, přesně jak jsem říkala, zná v podstatě ty zákony toho, jak to má být, takže my ho nemůžeme obejít a v podstatě nemůžu to ani jako zamést pod koberec, že to budu dělat jenom já sama a nikdo o tom nebude vědět. Jo, takže určitě je jasný, že se to asi ví jednak každý učitel a každý metodik prevence, dobrý metodik prevence by tohle měl vědět. Jo. Ne, to neví, to právě dobře zaznělo a paní Trefilová to trefila přesně, já se s tím setkávám běžně, jo, v daleko menších případech, daleko menších prostě. Teďkon kauzy typu vyvlečeme haranta ze třídy, protože dvakrát udělal jo, tak, hrůza se stala, hrůza, ty vole, někdo má v září kašel, hrůza se přihodila, tak, vyvlečeme ho ven, pořádně ho tam ještě zjezdíme, pořádně mu dáme, co ty jsi sem přišla, chrchlat do té školy, třída celá třída, pořádně ho zjezdí bába, pořádně do něj, teď ho vyvleče ven, tam ho zavře do kumbálu na košťata a tam mu z 5 metrů měří, vole, teplotu. Tím teploměrem, jak si tím furt měříš, jestli ti to někdo měřil, tak ti vyjde teplota 34,5, vole, to nepřijde nikomu divný, že máme teplotu 34,5 tady věčně, jako to je, jo, ale 37,1, sekla se ti hercna, jo, že tady tyhle ty přístroje neměřejí vůbec nic dobře, jo, víš, 34,5 je dobrý, jo, to seš mrtvej, ale to nevadí, to nám to je v pohodě, to dávej, jo, 37,1 hruza. Tak a v tu chvíli následuje to, že celá zborovna, která má zrovna čas, se nad tím jako, podívej se, ta matka ho poslala do školy, jak ona mohla poslat do školy tohle, jo? Jak si tam to dítě asi přijde jako debil. A jestli přijde ještě druhý den, to se mu divím, teda, jo? Takže to, že to je tvůj optimismus, váš velký optimismus, a váš ne, asi byste zkušená, tvůj velký optimismus, že takhle jakoby nějaká ta diskrétnost probíhá, neprobíhá, právě, že to probíhá tak, jak to zaznělo. Takhle se probíhá. Představ si, co se stalo. Krupičková z 6B narazila na Ouchyla. A teď jak na něj narazila? Která Krupičková? No tamhle ta Jota. No to ona už, ta její matka je divná. No, takže to je diskrétnost, o který se bavíme.
Já. Výborně, protože já jsem tohle zažila mockrát. Já se chci ale zastat, já úplně přesně vím, jak to je. Ono zase jako na druhou stranu, když tam přijde a chrlí na vás nějaká kolegyně, tak vy jste ten první člověk, který to z ní nějakým způsobem dostane. To je ten první řízený rozhovor. A jestliže já pak jdu za paní ředitelkou, který dávám naprosto jasný informace, které jsou bez obalu a všechno už potom jede daleko rychleji, už je to, vlastně uděláte tu horší práci, uděláte ten filtr, takže tomu rozumím, diskrétnost jasně, ale tomuhle rozumím. Tak to jenom byl můj názor. Teda. Ten je správný, takhle by to mělo být, opravdu. K tomuhle. A pak teda se tady vedla i diskuze o tom, kde to nahlásit, jak to nahlásit a tak. A my jsme se už taky párkrát setkali s tím, že prostě policie to odmítla přijmout, odmítala napsat úřední záznam a tak. Takže já teda, když se na mě obrátí rodič s tím, že prostě policie ho tamhle vyfakovala nebo tamhle, tak jim radím jednu věc. Běžte na státní zastupitelství, tam vás nevyhodí. Tam to s váma prostě se píšou. Jo? To je jenom životní zkušenost z oboru. A pak teda další věc, kdy teda ten OSPOD do toho vstupuje. OSPOD do toho vstupuje v podstatě ve dvou případech. Buď je přítomen tomu vytěžení prvotnímu té poškozené dívky, a je to o tom, že teda zpravidla, tak jak už jsem o tom předtím mluvila, tak ty děti nechtějí povídat před svým rodičem, protože se stydí přiznat tuhletu věc, mluvit o tomhletom prostě vůbec. Takže my samozřejmě už máme i naučený některé techniky, jak s tím dítětem zacházet a jak teda i té policii pomoct při tom výslechu, aby se to dítě rozpovídalo, aby teda řeklo věci důležitý. A pravidlem je, že většinou je to tak, že při tom prvotním vytěžení se ani všechno nevytáhne na světlo. Kdo z nás, když má nějaký jakoby traumatický zážitek, tak si okamžitě vzpomene na všechny detaily, které byly i předtím a tak. Ale tady jde o to, aby se zahájily ty úkony v trestním řízení. Takže jsme u toho v tom prvotním. A pak tady nastává taková ta strašně jakoby citlivá doba, kdy my musíme zvážit, jestli to ta rodina, ty rodiče a ty blízký toho dítěte, jestli to zvládnou sami, jestli dokážou tomu dítěti pomoct, a nebo jestli se v tom my máme dál angažovat. To je strašně těžký moment. A záleží na každý z nás, jak si tu situaci v tu chvíli vyhodnotí. A velice často se potom třeba i stává to, že přijdou ty rodiče sami s tím, že by potřebovali poradit, jak dál, co udělat, jak svýmu dítěti pomoct. To je ta druhá varianta, o které jsem mluvila. A my jsme potom od toho, aby jsme teda ty rodiče především nasměrovali k volbě vhodných odborníků, protože to samozřejmě není parketa, kterou by OSPOD jako takovej měl řešit duševní stav toho dítěte, protože tam došlo k nějaký újmě. To je věcí psychologů, psychiatrů, psychoterapie. A to od toho my nejsme. My jsme od toho, aby jsme vlastně nějakým způsobem manažovali ten další vývoj toho případu. Protože si musíme uvědomit jednu věc, že to dítě bude vyslýcháno opakovaně, několikrát. Je to ošklivý, protože v podstatě pro to dítě to trvá strašně dlouhou dobu, než se to uzavře. Protože než se to všechno vyšetří, než se ukončí vyšetřovací spis, než se to předá státnímu zástupci, než státní zástupce teda podá návrh na potrestání, než vypracuje obžalobu a pak přijde k soudu a vlastně třeba po půl roce, po tři čtvrtě roce přijde soud a to dítě má znovu vypovídat. A to je hrozný.
Málo kdy se nám třeba podaří prosadit to, aby to dítě u toho soudu nevypovídalo, aby se použily úřední záznamy a protokoly z výslechů, nebo aby se prostě třeba s tím člověkem vůbec jakoby nesetkalo. Děkuju, Haničku. Já jenom, povídej. Ještě jeden dotaz. A pro mě je to fakt přínosný. A ten je, my bychom měli informovat rodiče a oznámit policii, a nebo jenom informovat rodiče. Protože taky ty zkušenosti jsou, že škola informuje rodiče a nechá to být. A teď jde o to, když já o tom vím, jestli musím vám to oznámit. Musíte, protože každý z nás má oznamovací povinnost. Jo? Tam jde totiž jenom o to, aby, jak ta škola bude vypadat, že jo, to se u nás ve škole prostě jakoby děje a ten start tam a je, tak potřebuju, aby to prostě zaznělo. Vy máte dokonce oznamovací povinnost ve dvou rovinách. Vy jako občan, ano. A vy jako statutární, ano, zástupce organizace. Takže to je zrovna to místo, kdy se to nedá přehodit jenom na rodiče. Ne. Děkuju. Já předám kolegovi od policie, nynějšímu současnému učiteli. Že? Dobrý den, já se jmenuji Petr Alfonso, dělám metodika prevence na jedné základní škole na Karlovarsku. Tady to téma samozřejmě je velice vážné a já bych se vrátil k tomu, kdy, kdo a co. Kdy je to okamžitě. Je potřeba to brát vážně a hned. Je dobrý mít nastavený mezi kolegy kantory takový pravidlo, že pokud na takovouhle vážnou věc narazí, tak to nikde neventilovat a přijít skutečně za mnou. Já jsem ten, kdo by to měl garantovat a který by teda s nadhledem měl vyslechnout, o co vlastně jde, a pak tedy na základě toho rozhodovat, co dál. Informovat ředitele, jasný. Oznamovací povinnost je jasná. A ještě k tomu vyspovídat dítě. Mnohdy není dobře k tomu zvát rodiče. Už jenom z toho důvodu, že případně v následných šetřeních někdy policie potřebuje ty rodiče vyslechnout jako svědky. Takže informovat sociální pracovníky a pozvat někoho tam, anebo teda to dítě jenom za přítomnosti minimálně dvou kantorů. To znamená já plus jeden, abych u toho nebyl sám. Že? Já bych tady ještě do toho skočila. Za prvý, obrovská odvaha dítěte se učiteli svěřit. A vy tu jeho odvahu a tu důvěru ve vás nemůžete zklamat. A vy ho jako sice svým způsobem odborník přeškolství, ale ne odborník v té patologii, co se na něho trestně právního teď jako na něm děje, tak ho, prosím vás, nevyslýchejte ho. Nechte si ho, aby vám sdělilo, co se mu děje. Ono je vystrašené, bojí se, má nějaký důvod k vám přijít a vy mu teďkon prostě, vám nezbývá nic jiného, než mu prostě věřit a vy mu věřte. On má ve vás tu důvěru. Vy si rozjeďte po svý linii, já to rozklíčuju jako preventista, pak vyrozumím ředitele, ale už volejte okamžitě tyhle ty složky a oni si mezi sebou řeknou, oni jsou moc dobře vyškolení, oni tam okamžitě svým způsobem najedou, buď si to dítě odvezou a tak dále. Oni už mají to, protože jak už Hanička Trefilová řekla, prosím vás, dítě je osoba, která je pod traumatem v tu chvíli a není dobré, aby to v prvotní chvíli, v době, kdy ona učinila ten krok se vám svěřit, aby to líčila 10 stranám najednou. Prostě musíte zastavit, věřte mu, on má tu důvěru ve vás a vy teď pro něj makejte a nechte to na těch odbornících. Oni pak řeknou, jestli lhal, nebo jestli si vymýšlel, nebo něco, to už vás prostě nezajímá a to dítě už se vám potom nikdy nesvěří, jestli to bude muset vyprávět rychle panu řediteli, někomu dalšímu, nevyslýchejte ho hned, prostě projev tomu důvěru, je to tak, Hanička mě to vždycky učila, aby to takhle bylo a aby jsme se toho drželi. Tak, a teď realita trochu. Přijde za mnou dítě, ať jsem v jaký jsem pozici. Jsem poradenský pracovník, jsem učitel, jsem kdokoliv. A to dítě za mnou přijde. Vybralo si mě mezi všemi. A teď mi bude vyprávět svůj příběh. Z úlohy, jakoby z roviny poradenského pracovníka, já ho nezastavím. Prostě to neudělám.
A to vám řeknu proč, to neudělám. Co to znamená ho jako nevyslýchat? Jenom mu neklaďte otázky. Takže vemu to jakoby předtím, když jsme se bavili o tom, jak ta učitelka volá a říká, co přesně mám říct těm rodičům. Já říkám, řekni jim přesně, přijďte si pro Mařenu a takhle a takhle. Takže dítě si mě z nějakého důvodu vybralo. Něco mi povídá. Když už si mě vybralo, je to prostě vysoká, to je důvěra úplně největší. A v tu chvíli já hraju o tu důvěru dál. Tedy to jediné, co můžu neudělat, je, nekladu žádné doplňující otázky. Ale jestliže mi toto dítě vyprávět chce, tak já ho nemůžu zastavit. Poradenský pracovník ho nemůže zastavit. To prostě není možný. On už by vám nikdy nic neřekl. To je stejný, jako kdybyste byli máma, jo, a ona vám to Mařena vyprávěla doma. Je to podobný prostě. Ona vám to povídá a teď by si řekla. Dost! A nyní již voláme. Jo? Tak ona si řekne, to je jasný, co si řekne. Ty vole, tobě tak ještě někdy něco řeknu. Jo? Takže ta základní rovina, jakoby moje zkušená poradenská jako pozice, jo? Nekladu otázky, ale vyposlechnu si to. A ten příběh, tak, jak mi to dítě řeklo, pak jenom zhrnu. Takže, nebo dávám ještě v průběhu toho vyprávění jako silnou emoční podporu, jo? Takže to dítě třeba pláče. Tak já do toho vstoupím a říkám, to je jasný, tohle to není jako jednoduchý, jo? Já se ti nedivím. Když tě poslouchám, mě se chce taky brečet. Jo, prostě jenom podržíš ho v té emoční rovině, aby vědělo, že to může takhle udělat. A teď povídá dál a ve chvíli, kdy už to jako víc neřekne, tak ty to jenom zhrneš. A to zhrnutí vypadá, hele, takže teď jsem slyšela tady to, teď to popíšeš, jo, že jedeš na internetu, tam se děje tohle, nebo víš cokoliv jiného, jo, teď se stalo tohle. Tak, já ti řeknu, co teďkonc já udělám, jo. Neptám se ho, jestli to mám udělat. Vůbec se ho na nic neptám. To nebudu delegovat odpovědnost na dítě, který je dítě. Kdybych v tuhle chvíli mu dávala nějakou volbu, tak to nemáme. Vůbec to tady vůbec není, jo. To potom se dostaneme do scénky typu: chceš si vzít Péťo čepičku nebo si nechceš vzít čepičku? No tak jo, to mu nepřísluší, aby si se mnou tady bavilo, jestli si vezme čepičku, vem si čepičku A nebo čepičku B, jednu si vybereme. Jo, ale žádný volby ne. Takže žádná volba, říkám. Fajn. Takhle jak to slyším, jo. Já teď udělám tohle a popíšu mu, co udělám. Tak udělám tohle, takže teďkonc, tak jak mi to říkáš, dívej, tohle je vážný a ničeho se neboj, to já to všecko stopím. Takže teď půjdu a ohlásíme to policajtům. Znám takovýho dobrýho, není to žádný prostě, jo. A to je, když je to něco sexuálního, znám dobrou policajtku, holka je to, jo, a je v pohodě, takže ty to řeknem, jo. Pak udělám tohle a pak udělám tohle. To dítě třeba začne plakat a říká, ne, nikomu to neříkejte. Já tomu rozumím. Drak je velký a musíme mu useknout hlavu. A useknu mu ji já, ty se ničeho neboj. Tady si sedni, dáš si tady čaj, jo, buchtu, kafe, prostě ta standardní varianta moje matka. Takže to mu něco podsouváš a pak už jenom jedu. Pak už jenom konám a tu velkou odpovědnost musím vzít na sebe. Já to není žádná sranda, protože jakmile začnete i vy vystupovat a někde vás začne někdo vyslýchat, tak potom si za třikrát si řekneš příště ještě určitě někomu něco ohlásím, to určitě udělám, jo, abych pak ještě tady obíhala soudy. Ale v tu danou chvíli prostě to, jak říkají, nevyslýchat, znamená tohle. Jo, tedy ho neklademe otázky, jenom ho podržím a potom teda na sebe vezmu tu odpovědnost, která odpovědnost jako prase. To jako ne, že ne. Ty, Alfíku. Jasně, pojď do toho. Samozřejmě to, že dítě přijde, se může stát kdykoliv. A vy jako učitelé, anebo já jako preventista, tak samozřejmě mám výukovou povinnost, takže mám zrovna hodinu. Je dobré využít, nebo ne je dobré, je nutné využít tuto situaci, kdy to dítě chce něco říct a musíte to mít s řediteli nastavený tak, že v tomto případě tohle je prioritní. Tohle je prioritní a za vás na tu hodinu musí jít někdo jiný. To je to, co jsem chtěl říct. Taky to jsou věci důležité, které má mít preventista nastavený právě s ředitelem školy, jo, když se tohle nastane. Teď stává se vám to? Jo, jo. Zeptám se takhle průřezem. Proč v kyberprostoru víc v tomhle nízkém věku děvčata a ne kluci?
Co policie? Je víc obětí ze strany děvčat než kluků? Tak já osobně bych k tomu řekl, že z mojí zkušenosti, nebo o těch případech, o kterém vím, tak z 90% děvčata. A jenom v jednom případě jsem zažil, že to byl chlapec. A jestli ještě, Hani, můžu tady na pána bych chtěl reagovat, určitě s váma souhlasím. A jenom osobně, jestli bych vám mohl poradit, až třeba paní kamerou nějaký případ nebo kauzu, tak se snažte být v tu danou chvíli nehysterický. Jo, policajti fakt přijdou na místě, nevím, jakoby, jak je to v jiných městech, budu s tím mluvit za sebe, já takovýhle kauzám mám docela blízko, nebo kolikrát jsem to řešil a vždycky rád jednám s jedním člověkem. S jedním člověkem a než prostě přijedu, ať je to zborovná třída s pěti dospělýma, bez urážky učitelky a nevím, asistentky, kdokoliv jiný, tak prostě chci mluvit vždycky jenom s jedním člověkem, popřípadě s tím dítětem a já už to pak deleguju sám. Jo, a spousta z těch učitelů, kde jsem byl, nebo tady už máme nastavený úplně jinak, ale že někdo někam přijede a je tam nová učitelka, se snaží být, už to řeknu blbě, důležitý a snaží se nám radit, co máme nebo nemáme dělat. Já vím, co mám dělat a chci tomu dítěti pomoct, že pomůžu mu tak, že budu spolupracovat s tím učitelským sborem v tu danou chvíli s tím jedním člověkem a s tím člověkem, jak říkal tady pán, primárně s tím, na kterého se to dítě obrátilo. To asi toť vše za mě. Aničko, proč víc děvčata a neříkám, že ne tolik chlapci? No já si myslím, že jako holky se tak všeobecně jakoby tím tlakem i té společnosti stylizují do takové jako submisivní jakoby formy asi, ale zase na druhou stranu si taky myslím, že jakoby ty holky se vydávají na ten internet s tím, že jsou jako vyspělejší a mají jako víc rozvinutý prostě to myšlení a jako je to i, já myslím, že je to i z nudy někdy a jako to, že jsou těma obětma častíc, no toto je jako, to je sporný, to nevím. Když si to podrž se ještě, tak a jasný, že to je sporný, protože tam bude určitě vysoká latence, že u toho kluka bude asi těžký to jako říct, protože ono to pro něj bude možná větší trapnost než pro tu holku. Ta holka v tu danou chvíli umí to říct, že umí říct fuj, něco se mi stalo, chraňte mě. Pro kluka je to možná pitomnější, že má někde říkat fuj, něco se mi stalo, chraňte mě, protože je možná vedený k tomu, jako že se má ochránit sám. Jo, tohleto. Ale ty, když komunikuješ na sociálních sítích s klukama, s holkama, jiný skupiny, kluci tam dělají jiné věci na síti, nebo stejný, jako holky? Obecně odhlédni od kriminality, prostě. Co se tam děje, jako by kluci dělají stejné věci jako holky, nebo? Jako, tak on, úplně se to jako třeba během posledního roku si myslím, že sociální sítě, jde o to, jako o jakou generaci, jakoby, o který generaci mluvíš na těch sociálních sítích, ale jako hlavní věc, co dělají kluci na tom internetu, je prostě neustálý jakoby nárokování nějakých nahých fotek úplně jako nepředstavitelných situacích a to ty holky jako třeba vůbec nedělají. Takže to je třeba něco. A jakože vím, že když si jako píšu s holkama, že to prostě, že ty holky využívají tu sociální síť spíš jako takovou, já nevím, mně to přijde jako, že jdou z kůží na trh. Dají tam tu fotku a teď jako čekají, co jako jim na to ty lidi řeknou. Prostě hledají jakoby tu evaluaci nějakou. A zatímco ty kluci jsou jako ti, co to posuzujou a jako říkají ti, jako to je dobře, to je špatně a teď mi jako pošli jako nějakou ještě něco víc. Jo, jako to je kočka, pošli další, anebo fuj, to stáhni, ale s tím ksichtem ani nevylejzej, takhle nějak, jakoby. Jo. Díky. Ještě nikdo tady na to téma? Protože nám čas letí a myslím si, že důležitá otázka, pro kterou jste si i přišli. Existují dvě verze dokumentů v síti. Jedna je ta pro ty 12-letý, to znamená, že v určitém časovém rozpětí se odehraje to, co se odehrálo v kyberprostoru, ono se to zastaví a ta dívka, ta herečka,
mluvíte směrem k dětem, nedělejte tohle, když se tohle objeví, udělejte tohle, tohle, tohle. Takže to je ta mírnější verze. Pak je ta druhá verze, která je teda vyloženě jakoby natvrdo. Sice tam jsou rozrastrovaný ty predátoři, ale to, co ukazují, to, co tam dělají před těmi děvčaty, je tam surově vidět, včetně těch schůzek. Pak pro nás zrovna z naší lokality je velká zajímavost, že tam přijde ten rádoby, já nevím, jestli to je manželský pár Sokolov, že jo, tak to jsem šla úplně do vrtule, říkám si, ty jo, tak to je. No já jsem si celou dobu myslela, že jsem v tom sama. Je nás víc. Chci se vás zeptat, pojďte nám říct, zdá se vám vhodný, nebo kdo se má toho dokumentu chopit? Má to být, necháme to škole, ať si s tím jakoby poperou, anebo má jít rodič na to s tím, anebo ty děti mají jít sami. Moje dcera, 16, ta mi řekla, mami, super, ty seš ještě ta nadstavba toho, že ty seš odborník, já k tobě mám super důvěru, to jo, ale půjdu tam jako sama, jo? Sama s kámoškou. A ona říká, Míša, ta mě pochopí. Proč? Jo? Chci se zeptat, je to vhodný chopit to pro školy druhostupňový, anebo to nechat na rodičích? Pojďte mi sdělit. My jsme tohle řešili hodně a mi to fakt trápilo. Teda to my taky. Bylo to, jako fakt to byl problém. A já jsem o tom věděla, že se ten dokument točí, sledovala jsem to na YouTube, je super rozhovor s panem Klusákem, už celá ten úvod tam je, tam se podívejte. A já jsem se rozhodla nakonec, já nevím, že tam měsíc jsme to probírali, že já udělám osvětu pro rodiče a potom teprve možná to nabídnu dětem, kdyby rodiče nechtěli, nemohli, nebyl tam nějaký důvod. Neudělám to v době vyučování, protože to je to, že tam všichni prostě půjdou a budu mít sebou někoho, kdyby to dítě mělo nějaký problém a potřebovala odejít z toho filmu a potřebovala to probrat, tak prostě s ním půjdu já ven. A byl to ale problém, protože na začátku my jsme se totiž domlouvali, tam přišla taková jako rána od výchovné poradkyně, ona říká, půjdeme na síti, a já říkám, nevím, tak se na to nejdřív podíváme, pak se domluvíme a uvidíme. A ona to mezi tím objednala, takže my jsme v květnu měli jít celá škola a tam teda jako vznikl velký konflikt mezi náma. A takže to bylo tak. Takže jsem udělala prostě takový kompromis, právě, že jsem chtěla pozvat rodiče do knihárny. A tam jsme chtěli dělat osvětu. A ještě ze začátku, třeba poznámku jednu, rodiče, když potřebujete, u nás na škole my to máme, takže když zahajujeme školní rok, máme třídní schůzky. Teď jsme měli 31. srpna, protože jsme měli 1. září hned výjezd, jinak je máme hned v prvním týdnu. A my ty rodiče, když lapíme, tak nejenom, že obereme o peníze sdružení rodičů a tak, že prostě jako fakt to do nich nasází všechno na začátku roku, co potřebuješ, ale máme pro ně i semináře. Když už jsou ve škole, tak oni si třeba vyberou ten seminář. A když se domluvíte se školou, přijdou tam, ty rodiče tam prostě přijdou a my je držíme třeba i v těch třídách, máme přesně konkrétní čas, kdy je máme pustit a hned to tam lifrujou do jídelny a tam ty rodiče jsou, takže to není špatný nástroj, když byste chtěli se nějak domluvit, tak to je dobrý. Já na tebe navážu, Jeni. My jsme měli štěstí v neštěstí. Nám město ten film objednalo. Já jsem byla v té době na mateřský, takže jakoby jsem se domluvila potom, že bych šla s nima. Naštěstí to covid zkazil, což je velký štěstí, protože já si myslím, že u nás by to dopadlo tak, že by tam všichni šli. A dala jsem si práci, rozdala jsem dotazníky, abych věděla, co ty děti vlastně chtějí a jak to jako bylo, nebylo, viděli, neviděli. Překvapivý asi ne, ono totiž těch premiér tady tolik nebylo, takže to spousta dětí, většina dětí to neviděla. Opravdu to vidělo opravdu málo dětí. S tím, že se mě zajímalo ještě, jestli by to chtěli vidět, s kým by to chtěli vidět, s kým by to nechtěli vidět. Ve většině případů bylo vidět ten rozdíl mezi, my jsme to dali 4-5, ten dotazník, a už pro tu zajímavost, jestli si rodiče lejzli, vzít tam i mladší dítě, pro tu verzi 12+, anebo nelejzli. A byl tam velký rozdíl mezi prvním a druhým stupněm, protože první stupeň to jsou ještě takový ty malí děti, který by klidně to viděli s tím rodičem, a druhý stupeň jednoznačně rodiče nechtějí.
A někteří teda ani se třídou by to nechtěli vidět, spíš ta kamarádská vrstevnická skupina. Já jsem potom ještě hodně řešila to, že tam město dali nějaký termíny a vlastně by to zhlídli podle určitého časového harmonogramu a nikoho nezajímalo, jestli budou mít následnou debatu, s kým tu debatu mít budou nebo nebudou. Jestli ten učitel, já nevím, jakým způsobem by se to dělalo, jestli jako bude třídní, nebo jestli bude někdo, kdo má v ten čas je prostě učit, což je hrozně důležitý, že jo? A to je hrozně složitý téma. Takže tam byla záchrana pro nás ta, že se nešlo. A ten dotazník jsem si na začátku hodila proto, protože jsem chtěla využít ten nabídku, kdyby náhodou od města přišla znovu, abych mohla říct, bojíte se, nechtěli by to vidět z rodiči a potřeba, aby to viděli primárně rodiče, protože myslím si, že oni nejlíp ví, co mají doma za dítě, nebo by měli možná vědět. A my tohle moc tenký let na to, aby jsme my je tam prostě vzali, protože už vidím přesně spoustu rodičů, kterým by se to nelíbilo. Taky spousta rodičů dělá tohle, Ježišmarja, mých kamarádek, je to ani vidět nechci. No, tak jo. Tak já budu za rodiče, ale než budu za rodiče, zeptám se Aničky, ty viděla jsi to vůbec? Já jsem to neviděla, já jsem jenom viděla ty ukázky, protože si myslím, že můj pohled na muže by to ještě mnohem jako zhoršilo, tak jsem to vynechala. Dík. Já jsem to taky neviděla. Ani to nemám v úmyslu. Ale tady jsem si udělala poznámku, že za naší organizaci byl vyslanec, to vždycky dělá paní Pospíšilová, je vždycky ten, kdo jde tady tyhle ty věci zhlídnout. Takže ta byla snad první z nás, myslím, kdo to viděl. Já jsem to neviděla vůbec, Petra to viděla, já nevím, Martina, ty jsi to viděla, to je jasný. Pavlíno, ty jsi to viděla? Viděla. A viděli jste obě ty velké verze, jako by tu full? Petra, ty jsi viděla tu základní, jo, Petro? Pavlíno, tu velkou. Jo, ty jsi viděla obě. A paní Pospíšilová byla ten první z nás, který viděl to celý. A její popis byl takovej, že vylezla z toho kina a paní Pospíšilovou některý znáte. To znamená, nebojí se vlka nic. Jo? Říkala, že vylezla z kina a že jí to chvíli trvalo, že se normálně dívala na ty chlapy, co jdou kolem. A normálně se musela jakoby vyrovnávat s tím, víš, jakoby s tou, jako obnovit bazální důvěru jako v muže. Prostě a to třeba pro mě, když to říkala, pro mě to byl signál, že já takový věci jako nepotřebuji vidět, protože je to na můj vkus příliš emocionální jitření, jako pouštět se do nějakých extrémních emocionálních jitření, tak jako k ničemu nepotřebuju. Takže proto jsem se ptala, jako Aničky, jestli to vlastně, to já totiž ani nevím, jestli ona to viděla, takže neviděla. Já jsem to taky neviděla a ani to vidět v úmyslu nemám a kdybych měla vystupovat za rodiče, tak bych si určitě nepřála, aby to škola nějakým způsobem, jako by, aby na to chodilo moje dítě ze školou. A to právě z důvodu, že i když ty děti jsou na té základce, jsou hrozně rozprostřený, celou řadu dětí to vůbec nezajímá. Ono je to ale opravdu jako nezajímá to téma. Je to nezajímá, ty mrzkají duháčka a je jim to jako jedno nějaký tadyhle cosik, jo. Někdy to zajímá, to je druhá věc. Ale jakože bych to, já bych to nechtěla jako rodič a když by moje dítě nějakým, tady šlo ze školou a já jsem to jako nějak přehlídla, že tam, víš, jako že tam jde a já jsem to nějak přehlídla, protože by to bylo zadarmo, že jo, a to znamená, že bych si to jako já bych se hněvala hodně a měli byste se mnou hodně co dělat, ale hodně co dělat. A ještě jedna věc je, a to je, že už to zaznělo, když na to ty děti chodili, tak na to buď to holka šla s mámou, a nebo na to šla s kámoškou. Že šli v té skupině, protože oni to potom potřebujou jakoby do rozebrat. Protože jestliže Pospíšilová seděla venku před kinem a chvilku se vyrovnávala se svým vztahem k mužům, tak to musí být jako docela masakr. Jo, jestli to teda ona takhle mu měla. Tak to teda jako chvilku trvalo. To znamená, že oni to potřebujou mezi sebou asi dozdílet ty děti. Ale předesílám, já jsem to neviděla. Jo? Holka to taky neviděla. No Pavlínka, paní ředitelka. Já jenom takovou jednu poznámku. Pro mě bylo docela takové jako důležité vlastně řešit to, že to dítě, když na to jde do toho kina, tak třeba já jsem z takové trochu speciální školy, máme tam takové děti jako víc nevinné, protože jsme škola církevní, zřizuje nás řád sester, a nedokážu si představit, že bych se na to vydala teda takhle se školou. Už i proto, že
třeba taková nějaká holčička, která je víc citlivější, by chtěla jako odejít, jo? Dostala by se do situace, kdy by měla pocit, že už to nechce vidět, ale právě kvůli té dívčí skupině prostě se nezvedne a neodejde, protože by potom třeba to schytala od těch holek. Takže to bylo pro mě taky zásadní v tom, že to může opravdu trvale poškodit tady ten vztah k těm mužům. A já mám třeba dceru, ta je 26, je taky taková citlivější a ta byla na tom filmu dřív než já a zažila úplně přesně to též, co říkala tady Míša o Katce Pospíšilové. Byli jsme spolu v lese na vycházce, tam se objevil v dálce nějaký muž a ona říká, mami, já teďka, jak jsem viděla ten film, já ty chlapy vidím úplně nějak jako jinak. Takže opravdu to můžu potvrdit. Paní ředitelko. Já tam skočím. Dobrý den, já jsem Petra Šišková, jsem ředitelka Sokolovské školy. Chtěla bych moc poděkovat paní Duroňové, protože když nám město nařídilo, abychom na ten film šli se s druhým stupněm, tak já jsem se pohádala s ředitelem Městského domu kultury, který to zorganizoval. Řekla jsem, že v žádném případě, protože já hlavně s čím jsem měla problém, bylo to, že ta problematika se odehrává mimo ten náš vymezený prostor, který vy vždycky zdůrazňujete. Odehrává se to někdy v noci, kdy my nad těma dětma vůbec nemáme žádný dohled. Rozumím tomu, že tam potom zasahujeme v momentě, kdy se to dítě na nás obrátí, ale vůbec si neumím představit, že by tam nakráčelo 300 našich dětí z druhého stupně. Teď se tam na to společně koukali, já jsem viděla tu plnou verzi, vedle seděl přítel, úplně jsem neměla problém se na ní potom koukat, teda, protože vím, co mám doma, jo. Ale s dcerou bych na to rozhodně chtěla jít sama, teď ji mám ve věku, kdy je 11 a řeším, že se na to spolu vydáme, protože jsme pořád ještě v takové situaci, kdy spolu dobře komunikujeme a myslím si, že bych tam jako preventista zapůsobila úplně nejlíp já. Jinak moc děkuju paní Trefilové i panu Šaradinovi, který řekl, že vlastně děti se zavírají do těch pokojíčků a nechtějí s náma komunikovat. Paní Trefilové za to, co bylo by se prostě úžasná. A protože mi tady chybělo celou dobu trošku to vedení školy, tak jsem pořád říkala, jestli se přihlásit, nepřihlásit. A já opravdu jediný problém, který mám, je ten, že se to odehrává mimo ten náš časový prostor. Jo? To znamená, když potom oni přijdou, že se to děje někdy v noci, tak já se zlobím na to, že ta společnost to jako háže hodně na tu školu. Já učím branou výchovu etickou, multikulturní, environmentální a bohu ví, co ještě. A tohle si opravdu myslím, že by mělo být hlavně na rodičích. Děkuju. Ještě někdo? Když už jsem tady dole, viď? Jo, dobrý, jdu tam, v pohodě. Dobrý den, já jsem preventista na malé škole, ale chci mluvit za syna, kterýmu je 16 a když jsme se rozhodovali, jestli na to půjdem, tak mi řekl, že ho to vlastně nezajímá, že mu trailer stačil a že ho taková píčovina s prominutím opravdu nezajímá. Začal se smát, že kdyby tam bylo něco jiného, jiný pohlaví, tak by ho to zajímalo. A že jeho kamarád ten film taky nezajímá, neoslovil a že by tam šel jenom s kamarádem. Se mnou ne. Někdo další? Doběhnu kamkoliv, už běžím. Počkej, my tě potřebujeme mít natočenou. Vydrž, já běhám rychle, ničeho se neboj. Díky. Já jenom, další ředitelka, já chci jenom poděkovat paní Úspergrové. To by nebylo poděkováno. To je její ségra. Tak proto, jo. Knihovna. Půjdete do knihovny, předpokládám, odpoledne. Knihovna, jo? Knihovna, jo. Někdo další? Mohl bych na to reagovat, Míšo? Můžeš. Dáme na slova paní ředitelky, bych jsem chtěl reagovat tím, že my se tady možná všichni divíme, teď mi to tak napadlo, proč to vlastně ty děti řeší všechno ve škole, nebo proč to všichni házíme na tu školu? Odpověď je vlastně jednoduchá. Protože ty děti vlastně převážně 90% toho času, toho dne tráví v té škole. A druhá odpověď na to je, všichni jsme nějakým způsobem časově natolik vytížený, že si možná ani, já se to třeba přiznám, že jsem časově velmi vytížený, že se těm dětem třeba nevěnujeme tolik, možná, kolik bychom třeba měli. Já třeba trávím se svojí dcerou hodně času, mám ji třeba ve střídavý péči, ale i přesto vidím,
že mě už tolik nepotřebuje. Bude 11 za 3 měsíce a přesně jak tady říkala slečna, vedle ní já už si přijdu s tím telefonem jak z proměrkyního pitomec. Jo, třeba teď jsem si tady zapsal tu vaši aplikaci, zase až přijde, jestli se to může dát do telefonu, já jí na všechno říkám ne. Jo. Protože pokud, když ji vyzvednu ze školy, tak samozřejmě slyším ty různý hlášky, že jo. Pak vidím, jak se oblíká, třeba například včera měla krátký kraťásky, nevím proč, kde to vzala, když jsem ji vezl do školy, měla rifle. Jo. Kraťásky měla taky vytažený, nevím kam, a já říkám, odpověď říkám, proč to děláš, kde jsi to vzala? No proč asi? Holky to mají taky. Takže jsme se zase dostali zpátky k tomu, že to je opravdu spirála tady těch situací a okolností, že i to dítě, když ho vlastně člověk zná, tak prostě, když je potom v té třídě, v tom svém prostředí, kde tráví většinu času, je pak úplně jiný. Je pak úplně jiný, chová se jinak, samozřejmě jsou to ty youtubeři, to já to ani neznám, nějaký TikTok, nějaký tancování před zrcadlem, jo, to pro mě jako velká neznáma. A pak jsme právě tam, kam jsme se dostali dneska, že pak chodíme vlastně do kina na takovýhle věci. Jo, přitom, který se ty věci se děly, dějou a dít budou. To prostě nezastaví nikdo z nás. Já už mám mikrofon, tak já budu mluvit první. Dobrý den, já se jmenuji Hana Smržová a dělám preventistu čerstvě teďka po 2 letech absolvování kurzu, takže zase těch zkušeností jistě tolik nemám. Ale chtěla bych poděkovat paní Trefilové za to, že vlastně tam vnesla ten náhled toho dítěte na to, když se mu něco takového stane, kort děvčeti v tomto kritickém období, jak to ono vlastně sam prožívá, to, co se mu jakoby stalo. Viděla jsem, a možná, že jste viděli i vy, americký film Trust. Myslím si, že tam je to velmi popsané dobře jakoby ze stran té holky, ze stran toho rodiče. Tam třeba tatínek si jakoby řeší svůj problém, že se chce vlastně jakoby pomstít a najít toho, kdo to té jeho holčičce udělal. A ta holčička vlastně pořád čeká, kdy se ten tatínek začne zajímat o ní, jako co se to stalo s ní. A ona mu pak říká, jako mě znásilnili, přesně co se k tomu dostalo, že došlo až tadyhle k tomu. Já musím mezi ty děti chodit, mně se to stalo a ty se zajímáš o to, jestli teda dopadneš toho člověka, který mi to udělal a nezajímáš se o to vlastně jakoby o mě. Jo. Tam je to prostě různý roviny, kdy ta holka potom vlastně i říká, proč jako ten táta se o ní nějak zajímal, on si myslí, že si jí taky věnuje, ale ona od něj něco očekávala a nedostalo se mu té pozornosti, tedy té jeho pozornosti v určitých rovinách a tak dál. Takže jakoby je to i z pohledu té holky, jak se zpovídala psychoterapeutovi, jak si vůbec nepřipustila ze začátku, že byla i znásilněná, jak dlouho to trvalo, než tam terapeut bez účasti těch rodičů vlastně jí se k němu otevřela, aby se jako ona sama uvědomila, co se jí to stalo. Myslím si, že tenhle film vám zodpoví spousta otázek, anebo vám nové navodí a že je dobré se na něj podívat. To je nějaká moje osobní zkušenost. Děkuju. Máme ještě vepředu. Takže ještě pohybu dneska. Dobrý den, ještě jednou. Mně se honí hlavou spoustu myšlenek a myslím si, že všichni, jak jsme tady z jednoho oboru, tak se snažíme pro ty děcka dělat maximum. A jste tady z různých poradenských pracovišť a všechno. Myslím si, že prevence ve školách probíhá na všechna možná témata, ať jsou to rizikové v jakéhokoliv druhu. Ale já tady vidím velkou mezeru právě v informovanosti těch rodičů. Ta prevence vlastně k ním nedochází a bavíme se o tom právě, jestli škola, rodiče, ne. Já jsem se svojí dcerou, tím, že jsme z oboru, asi jak všichni máte děti, tak o tom s dětskými dětmi mluvíte. Takže třeba moje dítě nemá problém se mluvit o těch věcech, řešíme to ze všech možných stran, takže my jsme na tom třeba byli spolu a moji dceru, tý je 16 a nějaký to extra v ničem nepřekvapilo, tak jak se bavíme, protože ví, že tyhle ty rizika existují a říkala, že i ve školách se o tom jakoby mluví a já si myslím, že problém je, že rodiče nejsou informovaní. A přesně jak tady zaznělo, neví, že můžou něco zkontrolovat, i když to ty děti mohou obejít, ale chybí tam, jak jste říkala teďka i vy, ten zájem. Oni očekávají, byť to vypadá, že nechtějí, aby jsme se zajímali, nebo že chtějí v určitém období od nás jakoby odskočit. Ale oni stejně tajně jakoby prahnou, aby mámu v táto všimni si něco dělám. Jo? A pak dochází tady k těm situacím. Takže pojďme se třeba zkusit zamyslet, jak to dostat víc mezi ty rodiče. Jo? Jak dostat rodiče k nám blíž, aby jsme i tu osvětu a tu prevenci mohli šířit mezi ně. Jo. A jsme zase u knihárny. Ne, já jsem to... Ale je to fakt, pojďme k ním. Omlouvám se teda ještě jednou za vstup, ale je to hodně o tom, že ty rodiče mnohdy nemají zájem, oni nechtějí.
oni tu nabídku dostanou. Konkrétně u nás ve škole jsme chtěli udělat pro rodiče prostě takovýhle seminář na tohleto téma, konkrétně nebezpečí na internetu. Přihlášených rodičů účast nula. Nikdo nepřišel. Takže snažíme se na to upozornit aspoň v rámci třídních schůzek, ale tam to samozřejmě ten prostor k tomu tolik není. Ale nemusíme nic. Dobrý den, Valenová, základní škola Krastice, 16. škola. Já jenom takový dotaz do placu. Mně přijde tamhle paní kolegyně, jak jste říkala, že vás lidi jsou 300 lidí a podobně. Mně přijde jednak, když už, nevím, tento film jsem neviděla, ale obecně toto téma, malá skupina, a jestli není dobré na toto téma dělit holky a kluci, protože ty holky přece jenom jsou trošku někde jinde. A navíc ty kluci prostě mají třeba tendenci se některým věcem ještě víc chychtat a ty holky to srazí. Jestli by nebylo lepší tady ta témata prostě rozdělit. Ne ty témata, ale ty děti. No. Paní Fléderová, ještě? To bylo? Věřím. Díky. Já jsem chtěla poděkovat paní Veselý za to, jak tady krásně zahrála scénku, jak pracovat s tím dítětem, když za mnou přijde. Mně se to teda během těch 40 let mý praxe stalo. A ten závěr jsem příliš nepochopila a proto spíš mám dotaz. Pokud se mi to stane, tak já nebudu hysterická a věřím panu Šaradinovi, že se mu to stává ve školách. Budu hovořit, budu volat policii České republiky, protože vnímám důvěru a mám v ní důvěru v tom smyslu, že určitě se spojí s OSPODem, určitě se spojí OSPOD a byla bych ráda, kdyby u toho byla vždycky paní Trefilová. Paní Trefilová, moc děkuju, mám s váma dlouholetou velmi dobrou zkušenost a že to prostě tyhle ty orgány vyřeší. Protože škola už potom do toho zasahovat nemůže. To je můj názor. Já ještě tady, než Míša předá někomu rozhovor, mikrofon, je hrozně důležitý mít ty lidi jakoby nakoukaný, nakontaktovaný. A pokud to tak je, tak to potom funguje a člověk se nebojí někam se obrátit. Ale pokud se neznáme, je to hrozně těžký. Takže tohle je pro nás v podstatě víc, když se sejdeme takhle a víme, na koho se obrátit a známe se, víme, co můžeme čekat, než když, co vy tam potom sama, že jo, kde, komu, nevíte, komu můžete věřit, nemůžete věřit, tohle je to stěžení. A pak ono to vlastně jakoby dopadne, protože my se společně domluvíme na všem. Takže důležitý je fakt nastavit si to i v rámci té interdisciplinarity, v rámci toho města jako takového. Tam vidím ještě někde, teda teď už dobrý, ale to byl asi největší problém, že člověk musí opravdu vědět, že se můžu obrátit kdykoliv na toho, protože ho osobně znám, mám k němu důvěru a je to o to lehčí. To je nám. Já ještě jsem se vzpomněla, proč jsem děkovala paní Trefilové. Paní Trefilová tady řekla jednu hrozně důležitou věc za mě jako za školu. Myslím si, že úplně nejdůležitější, co bychom měli my ty děti v tomhle kontextu naučit, je naučit si říkat to ne. A když si na to netroufneme my jako učitele, a já tady říkám, že my si na to úplně nevždycky troufáme, tak máme prostě partu lidí, která k nám jezdí z Prahy. A ty cíleně v těch kurzech ty děti učí odmítat drogy, učí odmítat tyhle ty predátory a tak dál. Takže to já vnímám jako ten největší přínos školy v tomhle. Ne jít s těma dětma do toho kina, ale učit je tohleto. Díky. Ještě někdo? Tak, ano, už běžím. A já, jak tam běžím, tak se vyjádřím za ty rodiče, proč oni vám na ty semináře nechodějí do té školy. Oni to vědět chtějí, ale ne od vás. Takže oni vám přijdou na ty schůzky do školy jedině za předpokladu, že vám věří. Když vám nebudou věřit, musíte to vybudovat, tu důvěru, knihárna. Musíte to se do toho pustit. Jak to neuděláte, tak oni, prostě je to bazální důvěra, jako vy udítěte. Já to totiž, protože na mě se ti rodiče obracejí a otázky, které ti rodiče kladou, pořád pracujte s tím, že vy jste v té své roli profesionál, který prošel nějakým vzděláváním.
Jako učitelování jste se naučili v nějaké škole, metodikování jste se naučili v nějaké škole, ale rodič se nic nenaučil v žádné škole. Rodič prostě porodil a hned se od něj očekává, že má vysoké dovednosti v rovině, která je náročná. A on má tak nějakou hrdost a vlastně v určitých momentech se nezeptá nikoho, s kým má zkušenost typu, budu parafrazovat naši maminku, mami, jak se vaří tahle ta polívka? Jak by se vařila, prosím tě, normálně se vaří, jak by se asi vařila? Jo, tak jakmile bude mít ten člověk tuhle tu zkušenost, jakože, tak on prostě nepůjde. Ono nepůjde. No. Protože na mě se obracejí a ty otázky jsou jako skutečně velmi úplně základní, ale obracejí se na mě, až když mě věří. Až když jako, by jsem nějak efektivní. Jo? Tak proto někdy oni za váma nejdou. No. Ne, dobrý den. Já učím na takový jakoby středně velký škole. A chtěla jsem se zeptat paní Trefilový, když teda jednám s OSPODem, bylo tady dobře řečeno, že bych měla určitě vědět, s kým jednám. Já jsem teda jednala anonymně a chtěla bych vědět, jestli OSPOD mě musí informovat, ne samozřejmě o všech postupech, co udělali, ale jestli by mě měl teda informovat aspoň o tom, ano, navštívili jsme tu rodinu, děkujeme vám za informace, které jste nám poskytli. V každém případě je to tak, že pokud vy si podáte písemnou žádost, tak OSPOD by vám vždycky písemně měl odpovědět. Nikdy vám OSPOD neodpoví v tom kontextu, aby vám popsal kazuistiku takovou, ale musí vám napsat, když to teda řeknu, takovou tu obligátní větu, takže vaším podáním jsme se zaobírali a přijali jsme opatření v souladu s ustanovením paragrafu nebo v souladu se zákonem číslo 359 z roku 99 sbírky o sociálně právní ochraně tečka. Týká se to e-mailu? Mělo by se to týkat ale i mailu, protože já nebudu mluvit za jiný úřad, já budu mluvit za náš sokolovský úřad. Jestliže mě přijde oznámení na mailovou adresu, tak já si ten mail samozřejmě vytisknu, normálně si ho zavedu do spisové služby a je to prostě pro mě pracovní nástroj a je podání jako kterýkoliv jiný. Není nikde napsáno to, že mail, osobní sdělení, ústní sdělení nebo jakákoliv jiná forma se vymyká tomu, abych já jako OSPOD byla povinná nebo nebyla povinná se tím zaobírat. Musím, vždycky. Děkuju. Tak, zaznělo podle ustanovení paragrafu 10 odstavec 4 zákona o sociálně právní ochraně dětí, musíte jako oznamovatel jasně deklarovat, že chcete, aby orgán sociálně právní ochrany dětí vám dal zpětnou vazbu, jestli ve věci a jak bylo konáno. A on vám oznámí to, co zaznělo. Když to tam nedáte do toho oznámení, tak orgán sociálně právní ochrany dětí vás nebude vyrozumívat. Je to orgán, který je tvrdě vymezený zákonem a nemůže dělat nic, co nemá zákonem přesně popsané. A on to může dělat jedině za předpokladu, ale už jdu. Jedině za předpokladu, že si o to řeknete. Když něco chceš, tak si o to řekni. Když si o to neřekneš, nic nedostaneš. Já chci jenom mikrofon. Ne, nevyrušuji. O tom, že to, co říká Míša, že podání... Napíšete si normálně v žádosti, žádám být vyrozuměn ve lhůtě do 30 dnů, tak to se týče OSPODu, tak to samé u policie. Ano, to samé u policie, to chci říct. Jakmile ty seš oznamovatel a napíšeš si vyloženě, žádám být do 30 dnů v zákonné lhůtě vyrozuměn o tom, v jakém stádiu je mé podání, tak oni vám do 30 dnů ze zákona i policisté, tak i OSPOD musí odpovědět. To, že vám odpoví obligatorní větou, vy toto, z toho už nic prostě, s tím nic nenaděláte. Takhle oni nemůžou vám jakoby říct bližší věci, jo? Ale takhle oni vám odpoví, na to máte ze zákona práva a to nejenom, to už je věc neknihárny, to už je věc zase naší dílny. To vám tam dokážeme říct i my na ty naší dílně. Ještě někdo v plénu? Ježiši, zase. Povídej. Povídej. Konec. Ne, posledních pár vět bych řekl. Teď jsem to poměl, co jsem ti chtěl říct. Ale zhrn to, jo, vynech řízek. Dobře, já to shrnu, řízek mám hlad.
ten si dám. Ale ne, vraťme se zpátky k tématu. Chtěl bych vám jenom říct, važte si každého dítěte, který s váma bude komunikovat. Vidím to doma a vidím to hlavně v práci a když pak vidím přístup některých rodičů, tak je mi s prominutím na zvracení. Že i vy ve školách můžete dělat, co chcete a pokud ty rodiče samotní nemají zájem, tak vy z toho nic prostě nevykřešete. Teď já nevím, jak je to dlouho, měsíc, dva zpátky se mi stalo u jedné blízké osoby, která mi oznámila, že slušnou dívku oslovil jeden kluk s kravinou, představil se jako policajt, blablabla, policajt to nebyl, ale strašně si vážím toho, že ta holka v 15 letech prostě přijde za tou mámou a řekne jí to. Jo, prostě už to, že ta holka je v pubertě nebo v takovémhle tom věku, že to prostě vůbec řekne. Jo, takovýhle rodičů, takovýhle dětí, já bych se chtěl prostě potkávat v civilním životě víc. Jo, protože já bohužel potkávám v uniformě jenom buď ty oběti, anebo ty kriminálně závadové osoby, ale někoho s prominutím normálního pořádně. Takže tohle bych se chtěl nějakým způsobem narovnat a chtěl bych vám poděkovat s těma, kterýma se znám, nebo se seznámím brzo, možná později, možná časem, až budu na Instagramu, já nevím, až se to naučím. Od vás jsem to nečekal. Vám napíšu dopis, to mi přijde odpověď. Ne, takže ještě jednou vám chtěl poděkovat za to, že vás to prostě zajímá a když už se někde pracovně setkáme, tak prostě, aby to mělo hlavu a patu, aby jsme na sebe nebyli hysterický, aby jsme ty věci dotáhli do nějakého slušného konce, aby byly spokojený všechny strany. Děkuju vám moc a přeju vám hezký den. Tak, děkuju všem účastníkům, jsou to moji lidé, se kterýma právě já jsem vždycky měla nastavený ty neformální vztahy a tak, jak říkala Romča, mějte to. Mějte osobu takhle napříč těmi obory, komu s důvěrou zavoláte, hele, potřebuji píchnout, poradit a ta interdisciplinarita by tam měla prostě být, v každém městě by měla fungovat, vždycky by to takhle mělo být. Moc děkujeme, doufám, že jsme vám trošičku pomohli, máte dole otevřený raut, děkuju svým kolegům, děkuju Romaně Duroňový, děkuju Hance Trefilový, děkuju Janičce Mertlový, Petrovi Šaradinovi, Aničce Slámečkové a Janě Ulsbergerové a děkuju Michale a děkuju vám všem, že jste přišli na tu minimálně dopolední část, že se s váma uvidíme, teď se běžte najíst v klidu a přeji vám krásný zbytek odpoledne zase s námi, se všemi akorát rozdělený. Děkuju vám, kolegové, moc si toho vážím.